Nice, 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 funguje to. Díky bohu za ty dary. Konečně. Ještě rychlej test, ještě rychlej test. Co když dám tohle? Oh yes. Is this... Tak. Come on, man. Funguje to? Funguje to. Dobrý. Něco jsem zprovoznil, co dlouho trvalo nesprovozněný. Dobrý. Tak jo, já to zatím slípnu. Tak. A jdem na to. Kuše se na to nepoužíval, to je moc hardcore. Poirot, takhle brzo? Ano, já jsem říkal, hele Poirot, zdravím. Že já dneska jsem vzhůru od brzo. A proto, jelikož mám hromadu věcí hotových, co jsem chtěl mít třeba mít hotových, tak si dávám intermezzo, mohu si dovolit. Tak. Co tohle? Už to spinka? Už spinkáš? Otvaru? Done. A můžeme jít na to. Yeah, ty bláho. Vy jste dělali HMB? Holy shit, já vím, co je HMB, no. OK, dobře. Ale by the way, měli jsme, když jsme dělali seriál o Libušíně na Epiku, možná jste ho někdo někdy viděl. Tak jsme tam právě uvažovali, jsme bavili jsme se s lidma i z toho HMBčka. A uvažovali jsme, že bychom udělali něco jako v úzovkách reality show. Nebo jako reality show, ten správný výraz. Ale v podstatě člověk, jakoby výcvik a výcvik od obyčejného člověka přes nějaký výcvik po účast na nějakých základních zápasech HMBčka. Tě. Nakonec jsme to nerealizovali, bylo to moc časově náročný. Tak to jo, no. Tak to čumákuju teda. Tak jo, no. Jdeme hrát? Jste ready? Víte, kde jsme skončili? Pražáci jsou na světové úrovni a mají pěkná videa z tréninku. Jo, já vím, no. My jsme to řešili. Tak, kdy jsem točil Libušín? 2.14, to znamená, že 2.13, 2.14, no. Jsme nad tím uvažovali. Tamhle je ten vlk, tamhle jsme zabili druhýho vlka. Pamatujete si, přátelé, kde jsme? Jsme na Forsaken Airfield, jsme tady v té části. Tady jsme zabili Medju Bedju, někde tady už se nám neukazuje, co? Jo, my jsme tady, tady jsme zabili Medju Bedju. Tady je ten climb, my jsme spali tady v té jeskyni a teď jsme někde zde. A postupně obkružujeme tu mapu, abychom poznali, jak tady ta mapa funguje. Pamatujete si, jo? Vzpomínáte si. Tak. Podívejme se, co tady máme sebou. Já mám toho médiu. Předpokládám, že ho pořád nemůžu jíst kvůli intestinálním parazitům. Ale už bych se potřeboval koukám najíst docela. To není úplně dobré. Takže zkusíme sníst zatím... Eat the chipsy. It ain't much, but it's honest food. Ahoj, jak jsi? Čau, čau. Já jsem dneska taky moc dlouho vzhůru, no, 6.00, reálně 6.20 jsem vstával po 4 až 4,5 hodina spánku, no. Třeba ty jo, vidíš, Poirot, to je věc, kterou já se teď snažím víc dodržovat letos, a to je spát nějak rozumně. To znamená, že pokud mám vstávat v 6, tak se snažím mít spát brzo, a dneska jsem spal teda hodin. Asi 5,5, 6 a snažím se už tomu vyvarovávat. Snažím se už se na to dávat fakt majzla. Abych spal jako 7-8 hodin. Vychází mi to podstatně častěji než obvykle, ale ještě to není dokonalý. Pletiploté, nazdar, 16 měsíců, úplně jsem vyděšený teďko. To. Díky za ten resap, hele, díky. Co naše je, my dáme dřevo? What is this sorcery? Kde je nějaká větvička tí picnu, tyjo? Pojď sem. Pojď sem. Neutíkej, pojď sem. Tak jo, hele, jednoho médiu máme z minulého streamu.
Nějaký vlky jsme taky picli. Padli i zajíci, uvidíme, co bude letos. My bychom chtěli najít místo, kde se respawnují jeleni, upřímně, protože než se dostaneme na cooking level 5, tak furt máme problém s těma intestinálníma parazitama. Možná to bude problémy potom, to uvidíme. A do té doby jsme velice zranitelní, to znamená, že na tady té lokaci, než ji pořádně prozkoumáme, potřebujeme najít místo, kde bychom mohli lovit jeleny, který... Případně třeba lovit ryby, nebo něco takovýho, jo? Něco, co nám nedává parazity. Mohl bys dojít na to místo s fotky Polaroidu? Ano, Jirko, mám to v plánu. Mám to v plánu. Tak, tady vidíme, že silnice pokračuje tamhle podél. Zatím žádná... Ona se stáčí takhle. Zajímavé. V případě pojďme zakreslit mapu, pokud dokud je počas příjemný. Počkej, kolik mám těch uhlíků? Moc ne, co? Jeden. Ale to je nepříjemné. Že my jsme jako někde tady, jo. Ale to zakreslíme, no, co se dá dělat. Jep. No a aspoň máme nějakou představu ohledně ty silnice, hele. To znamená, že jsme už kousek od toho Jo, ale proto jsem měl mít... No nic, ten uhlík. Nevadí, to jak vymyslíme. Tak. Pokračujeme dál. Ahoj Michale, čau čau. Jo, Ivermek ten máme, ale jde o to, že... Hele. To léčení je zdlouhavý. I s Ivermektinem. Víme, o čem mluvíme, doufám všichni. Antibiotika tady z té hry, kterým říkáme Ivermektin. Očarovací, tak. Dobře, tady to zatím vypadá jako... legitimně hranice mapy, což je tak nějak to, co chceme znát. Počasí zatím dobré. Vidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Co zvuk lidi, v pohodě? Mám ho zesílit, zeslabit? Skoro pocit, že možná moc potichu, ale... Vidíme, jestli tady někde bude další zřídlo... divé zvěře. Tady to vypadá jako vyloženě pustina. Za chvilku by mohla být nějaká jeskyně nebo něco. Ale oni to asi tím nebudou zas tak plejtvat těma bezpečnýma místama. Tohle vypadá jako takový ten zapomenutý roh, do kterého už nikdy nevrátíte, protože... Co byste tady dělali, že? Já teď ty 4 hodiny naspal nárazově, jsem dopisoval kus maturitní práce, aha! Dneska měli odevzdat pro kontrolu činnosti, jo? Tak to jo, tak to jo. A co, alchemistr pomohl? Já nespím 6 hodin dlouhodobě, jsem nepoužitelný, 8 hodin značka dál, okej, okay. Nice. To je správné. To je správné. Ahoj Teres, čau čau. Tak. To vypadá, že jsme vyloženě v rohu. Sbíráme si nějaký větvičky. Tak nějak obezřetně postupujeme. Sice jednoho medvěda jsme se zbavili, ale bůh ví, co všechno se tady potuluje, že jo. Tady to fakt vypadá, že je to nepřístupný úplně. OK, berme to jako skutečný roh mapy. Nazbíráme větvičky. Přestože jsme přetížení, tak to je potřebujeme. Ono za chvilku to dojde kvůli jídlu a vodě, že jo. Která nám bude ubejvat. Já tady to vypadá, že nic special není. Vypadá jako takový spolniště správný, tyjo, buď pro vlky, losa nebo něco takovýho. Furt nám chybí ten losí batoh mimochodem, to furt chceme, jo. Takže buď losa nebo přímo losí batoh najít. To by bylo perfektní. Ano, to je správné, Eli. Dej se alchemistr. Tak, škat. Aha. Tato zóna je taková nebezpečně čistá, jo. Tím myslím, že... Čant? Já to vypadalo jako lano, není? Teď jsme vyloženě v zóně, kde není vůbec nic za ukryt. Ok, silnice. Přičíme se k silnici. Tady by někde mohla být ta plor... Ale tamhle nějaká chadička. Výbordelně.
Zkusme teda chvilku jít podél silnice a dostat se k té chatičce, co? Tam ono mezi stromy se nám něco pěkného rýsuje. No to je krása. V čem je háček? Všem je háček, mi řekněte. Taková pěkná chatička. Za chvilku už budu muset jíst. Co se tady spawnuje v okolí? Topa je pořád stejná. Pip, pip, pip. Já jsem od 3.12. nezaměstnaný, 9,5 roku 12 hodinových nočních služeb SBS se projevil, ty bláho, Agis. Takže jsi jako vyložený ze zdravotních důvodů, nebo prostě z psychických důvodů, nebo... To zní docela brutálně. Skoro 10 let 12 hodinovek, jo. Mindful Cabin. Teda, a to je vyloženě takhle postavená na vyhlídku, no to je bomba. To je bomba. OK. Předpokládám, že problém tady té kabin bude, že tady nebude široko daleko žádný jídlo, co? To letiště až tamhle? Wow, ta mapa je fakt velká. Takže ta silnice se vyne... Takže my po té silnici jsme schopni dojít na to letiště. Takže kdyby byl fakt velký problém, tak se dá držet té silnice. To je dobrý vědět. Čuk, čuk. Je někdo doma? Tak se tady pohřejem, ne? Trochu. Je. Yeah. Jak jsou tady pověšený ty prádlo. OK. No dobře. Obyčejná kamínka teda, to se musí nechat. To je jako, není úplně suprové samozřejmě. Nějaký ručník, nějaký spray tady. Nějaký jídlo tu vidím, ale jenom základní. Stored water? A dá se sem ukládat třeba, to by bylo zajímavý. Ok, budeme se sem dávat shromažďovat jídlo, který najdem. Začal nejdřív udělat jenom takovou hrubou obhlídku. Soukromá bezpečnostní služba, Tady už se definitivně přestal pracovat, jo. Já jsem říkal, že já si furt vynahrazuju, nice. Já mám furt volno, který jsem měl mít o Vánocích, jo. Zároveň už mám dneska napracováno. Takže ano. Nechci a nechci. A taky jsem říkal, že letos se přestanu cítit blbě, že místo toho budu cíleně... Ale... Co to vidí oko mé? Never know when I might need to defend myself. Uvolněný schody. June 12, 1999. Poppy always talked about the beauty out here, and after a few weeks on his survey, I can see that. It cost him a lot, all this endless sky. Still haven't reached that mine yet. Mine? Takže tady je důl nějaký. My own work keeps getting in the way. Možná myslel jinou zónu. He always said that they were the one group you could never refuse, that company. You'd never work again. But he got sick and all I found out here are the bones and whispers of a dead company. Even the name seems forgotten. No sense to it yet. Okay, okay. Dobře. To neznělo úplně optimisticky. Dobře, hele, nepotřebujeme druhý revolver, takže ten tady necháme jako... Nemá náboje, ty náboje si samozřejmě necháme, co jsme našli. Tak to byla dobrá schovka, no. OK. A já jsem ještě chtěl přečíst nějaký chat, ty očkat. Zdravotní důvody, úplně jsem si rozbil spánek a došlo tak daleko, že jsem po noční nemohl spát a potom mi lítal krvní tlak a podobně, tak jsem musel skončit. Chápu, Agise, chápu. Ano, je tu vana, přesně tak. No, to je hezký. Taky jsem dělal 12 noční, skočil jsem ke konci roku, ale ne kvůli tomu, rozbitý spánek mám taky, jenom mi to teda nevadí, protože už jsem stával, teď jsem stával. Spím jak miminko jenom přes den. Jo, tak když máš jenom to přehození a vyhovuje ti to, tak seš v pohodě, viď? Předpokládám. No, dva charcoal, výborně, to můžeme zakreslit. Ale je blbý, když to je rozbitý úplně a člověk není schopný se vyspat vůbec, no. To je blbý.
Tak se podíváme na, na ta panoramata, jo. Hele, vysta location. Ježiš, tak pěkný. Surveying the local area will reveal a significant portion of the region. Tak jdem na to, lidi. Jdeme na to. To bude pěkný tohle. Wow. Holy šmouly. To je velká mapa. OK. OK. Final approach, tady je ještě... Tady ztroskotal vrtulník a u jezera nějakýho a tady je posed a tady se dá rybařit a tady je další chatka a tady je jeskyně a tady... Nice. Nice. OK. Zloději ti ukradli i vánoční vlno, no jako, jo no. Jo no. V podstatě ano. Aha. Takže tamhle je teda spadlý vrtulník, ta cesta vede kolem až k tomu letišti. Plus tam je to jezero, tamhle někde byl ten... posed? Vypadalo tamhle to jako... Ne, to je skála, tam nejme dvě, co se nehybe. Takže někde tamhle je posed a tamhle někde je další chatka, jo? Yeah. OK. To jsme teda šli hodně daleko od toho letiště, lidi. A dá se to takhle obejít krásně. Dobře. Barel se dá rozsekat. To je nová věc, ne? Barel takhle. Dvě dřeva a jedno železo. Not bad. Škoda, že tam není daleko let, jo no, ale jako v podstatě mi to ani tolik nevadí. Tyjo, ta zóna je fakt masivní, to je super. Tak, za chvilku budeme se fakt řešit jídlo, by the way. Takže podíváme si, jestli tady náhodou ještě něco není. Tady jsou když tak, že můžeme jít to přížrádlo, takže. Kdyby došla nejhorší tady ten den lomeno. No, ještě se můžeme vyrazit ven nějaký lov. Akorát jsme slyšeli jenom vlky, no. Když už se tady o tom mluví, posunulo se to nějak? Ne, Poirot, bohužel. Já říkám, to asi se neposunu jen tak. Udělali jsme, co jsme mohli a teďkom prostě... rozeslali to, čeká se na to, jestli něco bude s policií, ale... neposunulo a pravděpodobně se to ještě neposune nějak rychle. Jo, tady to je už takový dost improvizovaný teda, no. Dobře, takže jako spát se tady dá, je to hrozně hezký vyhlídkový místo. Těžko říct, jestli je to dobrá základna. To budu muset asi ještě vyzkoušet. Ty boty si nejsem jistý, jestli ty combat boots jsou lepší než to, co mám na sobě. Myslím si, že spíš ne. Myslím si, že ty deerskin boots jsou lepší. Možná mají jako nižší defense, ale pořád budou hodně dobrý. Můžeme porovnat schválně. Za to nestojí. Kdyby došlo k tomu, že bychom tady ty boty neměli, nebo bychom potřebovali výměnu, tak jako jo, ale jinak to nemá význam. Tak, máme tady nějakou vodu. To se dá rozdělat, a to je vlastně tak nějak všechno, víc tady toho není. To znamená, to řešíme s tím jídlem. Já si zatím dám tady tu konzervu. Protože potřebuju kalorie docela nutně a ještě mám to maso, ještě jít nemůžu. No, to úplně, že by nás to zachránilo, to se říct nedá. Nejhorší je, že když musíš něco řešit třeba úřady, doktory, protože to je vždycky době normální spíš, no jasně no, to je na prd, to je na prd, to věřím. Hodíme jedno maso venku asi. A zkusíme se mrknout, jestli náhodou nenajdeme. Ono pak je otázka, no je nutný tady spát? Ono vlastně jako není, že jo? Co tady? Tady není co dělat. Takže já si půjdu možná dál, lidi. Co bych tady dělal? Ha, už jsem vyřešil parazity, výborně. Takže se nám rovnou medvědí maso. A máme znova risk. Necháme tady ty chipsy jako zálohu.
Revolver. A ten revolver je bez nábojů, co? Tak to uděláme nerad, ale... Když už, hele, tak dáme... Tři náboje by mohly stačit pro nějaký vložně safe, kdyby cokoliv. Pití je tady taky, takže kdyby byla krize, dá se sem vrátit v pohodě. A i přesto, že to tady fakt pěkný, tak já bych pokračoval dál, protože není tady kraftící table, není tady... My tady jsou tady jenom jednoplotínkový kamna, myslím si, že pro Explore to je zajímavý na objevení, ale jdeme dál. Když mě tak napadá, my jsme objevili tu část tady. Tady není žádný climb dolů. Zjistíme, zkusíme se podívat tamhle podél té skály, jestli tam něco objevíme. Případně bychom se museli vrátit zpátky a slíst to po té silnici. A obcházet to... Tady spodem. Tak uvidíme. Jinak dehydratace by ti neměla sebrat bonus velflet. Ne, neměla, když jsi neměla. Pokud vím, tak ne. Tak jo, zkusíme se podívat tady k těm útesům, těm skalám teda. Ale hezký místo, no. Jenom je to přesně, pokud se tady nesponujou zvířata, jo. Tak hledat na nosici sem jídlo, no. To by asi šlo. Kdyby člověk fakt hojně chtěl, aby se mohl třeba nanosit toho medvěda nebo něco, nebo... Co mě nějak naláká, když už budu mít cooking 5. Respektive, kdyby nemusel řešit ty parazity a... Pak by to asi mělo význam. Případně, kdyby se tady spawnul los, no. Bylo to jako takový místo tam vzadu. Kdyby se mohl spawnout. Ahoj Dando, ahoj. Wow. Tohle taky trochu teda. A vlci. Jo, jo. Jak moc jsem přetížený? 40, já jsem furt 5 kilo přetížený? Jak se mi to daří? Co nosím navíc? Jo, tohle jsem mohl někde nechat, no. Okej. Okay. Přímě nevím, jestli se mi k němu chce, jestli mi to za to stojí. Zkusím podívat, jako... Na jednu stranu bych jako rád věděl, co je za nima, jo, ale... Nevím, jestli chci bojovat se dvouma vlkama, to jo. Možná půjdem dolů. Půjdem dolů, teď. Rozhodl jsem se. Půjdem dolů a zkusíme dojít ty rybářský chatce třeba. Tak. Možná něco z toho dřeva, no asi. Mě vyloženě jde o to, že já kdybych zůstal v té chatce, tak do rána jsem bez jídla. A akorát by to byla zbytečná krize. Když je dobrý počasí, tak je lepší se být na pohybu. V pohybu, ne na pohybu. Jaký máte zatím dojem z té nové zóny? Musím říct, že to tu hru strašně osvěžilo. Ta nová, ta větší obtížnost plus ta nová zóna, musím říct, že je to... A prostě osvěžující. To je asi to nejlepší slovo, jak to popsat. Já zkusím nejít po té silnici, zkusíme najít nějaký zkratky tady. Jestli to lze. Jde to. Uvidíme, jak dlouho nás to tady bude bavit v té zóně, jsem zvědavý. Jo, možná to nejde, jo. Nebo tady je trochu obtížněji. Jo, je to za riziko... Za riziko tyho kotníku, já snad nás zachrání mačky teďkon teda. Zkusíme. Patrně?
Patrně. Tak. Ale auto. Ne, to byl kámen, se mi zdálo asi. S tím, že uvidíme, jestli ta silnice... Kdybychom mohli, kdybychom chtěli to zkrátit, tak můžeme jít tamhle kolem toho spadlého vrtulníku, ale to se asi necháme na příště, protože tím bychom se okradli tady o obejití celého toho regionu, že jo. Což nechcem. Takže zkusme se tady držet mezi silnicí a skálama. Pochodovat tudy. Už se trochu zvedá vítr, je možný, že časem se to počasí zhorší velice rychle. Ale pamatujme si... Jo, tady se to rozděluje. Tady ta silnice jde... ta silnice končí tady. V tom případě víme, že po levé straně máme skály. Kdyby náhodou přišel blizzard. Co zdálo? Co mi zdálo? Asi ptactvo mě vyrušilo. Vidíme, jestli bude ještě nějaká jeskyně nebo něco. No jako představa potkání blizzardu na té pláni, tyjo, to je hrozný. Je super len rovná jako kuchyňský stůl. Ano, to je právě tady nebezpečnost, bych si troufl říct, no. No to má, v tom je vlastně Pleasant Valley. Zrádný a zároveň příjemnější. Že ono totiž je taky jako lehce kopečkovatý, ale pořád rovný. Ale zároveň tam je hromada stromů. Za kterýma se můžete již tak skrýt, oni vám na jednu stranu se za nima schováte, na stranu druhou vám zakrývají výhled. Kdybyste chtěli na dálku spatřit něco nebezpečného. Zároveň to všude vypadá stejně, že jo. Což tady vás trochu nutí taky se držet stromů a skal, protože uprostřed to by bylo úplně konec, no. A přemýšlím, jestli tam je jeskyně nebo něco. Tamhle když tak tady bářská chatka, hele. To je když tak náš cíl, teďko. Lovit nějaké rybišty a chvilku tam počilovat. Abychom byli schopni přežít. Mezitím se podívejme ještě sem. Tam, jahle, tamhle je ta chatička nahoře. Ahoj Josefe, dobré odpoledne. Cool. Zase něco trochu jiného, ano. Tam bych to nějak popsal, no. A samozřejmě to, no, uvidíme, jaký to bude přežít tady další dobu, jo, to. Furt ještě je to pro nás nový, takže... Uvidíme, co všechno se tady dá najít. Tady mám pocit, že... Právě jako takový malinkatej průsmyk tady? Co? Jeskyně tady teda žádná není, to vypadá. Ani žádný šplhání tu není. Jo, ta chata je parádní, no. Akorát říkám, no, myslím si, že by se tam muselo spawnout nějaký zvířátko, a případně byste se tam museli nanosit zásoby, jinak. Jinak ta chata úplně jako survival friendly nevypadala. Takže jsou vždycky ty ceny, no. Oni to prostě tradujou. Když nemáte hromadu dřeva, tak tam není jídlo. Když máte jídlo, není tam dřevo. Tak můžeme to sejít tudy? Všem. No se podíváme, jestli to není... A je to trošku strmý. Ale není to... Co se mi zdálo? Zajíček. Zajíčka úplně nutně zabíjet nemusíme, jako... Jídlo by se nám hodilo, ale není to nutné teďko. Hlavně pak se vrátíme zpátky na základnu. Budem craftit taky něco. V podzemí to... No vlastně ta mlha, na to jsem úplně zapomněl, nás může tady potkat ta mlha. A zároveň tady může být tenký led, je tady řada věcí, co se může stát. Jsme totiž už nějaký 3 dny neměli tu mlhu, že jo? Možná 4. Takže když jsme právě takhle daleko tady v těch zónách, tak představa, že přijde ta mlha, která nám dá insomnie, to by jak nemuselo být úplně fajn, hele.
Zase jít proti větru, já nevím, no. Není to moje oblíbená činnost. Kde byla ta rybářská chatka? Díky, vidím akorát, že tohle mám chuť pustit si audioknihu, kdo je tam, předlohu filmu The Thing, oh. Tady nevím, že mělo předlohu, čověče, vidíš. Hele, vlk. A druhej. A třetí. Mhm. Takže tady to taky nebude úplně super friendly, rozumím tomu dobře. No. Jsem se asi trochu počítalo. Pojďme zkusit, jak to je tady s ledem. Vítr fouká od nich, což je dobře. Tenhle tam je takový popraskaný, to se mi moc nelíbí, ale uvidíme, jestli to je past nebo není. A lávko, pěkný den. Mám pocit, že už mě začeníchali trochu. Ale technici za to by neměli být schopni běhnout do chatky, takže... Tyba, není to past? Huh, OK. Tady asi přespíme lidi. 4 vlci? Vážně? Oh, kily jdou kily. Takže. Co nám tady kdo nechal? Jo, to bylo bohatý nález. Aspoň že tak. No, nejsem na to úplně skvěle se dřevem, abych se přiznal. Ale není to ani úplně nejhorší, takže... Uděláme to takhle. Následně to uděláme... Insomniaris? Šmouly. Super. No, tak to vyšlo hezky. Přišla mlha. Světelkující. Dobrý, to zvládnem. Jsme uprostřed jezera, na extrémně vzdálené straně mapy. S tím, že nejbližší podzemí je tady. Dobrý, pohodě. Jdeme rybařit, protože to je to, co můžeme dělat. Ahoj, Casey. Posílej na australská lesy, tam tě budou chtít sežrat lidi králí syn. To je ono. No, takže to pokračuje, takže jdeme zkusit, hele, aspoň hodinku rybaření, co? Pojď rybičko. Jep. Jep. Nice. Hele, aspoň něco. Neumřem tady úplně. A dáme ještě hodinku. Myslím, že při západu a východu slunce máte větší šanci na chycení ryby, ne? Řekl a to se mu nepodařilo. Nevadí. Super, mlha přestala. Takže já jdu ještě rybařit. Oh. Shit, nice. No. Naštěstí počasí není hrozný. Musíme se rozhodně napít. Ještě drbéři, ano, přesně tak. No, než to uvaříme asi, tyjo, počkej, jak jsme na tom. Ne úplně skvěle, abych se přiznal. Chtěl by to aspoň jednu tu rybišku, uvařit, mám pocit. Tak jo, no. Nedělám to úplně rád, ale... Budu muset, když pokud nechci plejtovat MRčko. Ale, vážně? No, ok. Tohle se jediná živoucí humanoidní entita jako hráč? Ano, Poirot. V survival modu seš jediný přeživší humanoid. Pokud zatím víme, nikde nikdo přeživší nebyl. Nejblíž byla ona
věc v Hushed River Valley, pokud si pamatujete. Ale... I need to drop something. 10 minut, jo? Jo, ve skutečnosti to dost pomohlo tohle. Pojďme teda, jak je tady ta věc těžká? 15 kalorií, no to F je. Kolik potřebuješ? Hodinu, jo? OK, to ti dáme. Hodinku dáme, za chvilku musím jít spát teda. No, máme tichou noc. 4 vlci tady hlídkujou. Přemýšlel... Tyjo, 4 vlci jsou fakt dost, jako. Kdyby to šlo když tak jako zdrhnout, ale ne, nebylo by to úplně optimální. 54 minut. To možná můžeme, víte co můžeme ještě očkat? To můžeme ještě hodinku rybaři totiž. To využijem. Když tady tu rybu necháme. Jedna. Lepší než nic, plus nějaký skill. Co se počítá? 24 minut, 34 minut, no, už budu muset spát. Tak pojď, 23 minut, takže já nebudu muset dělat vodu? Ne. To jsem... OK. Nějaká mi zbyla, ne? Jo. Dobrý, to jsem vlastně chtěl teda. Pojď. Dalo by se postupně nalákat chatce a střílet je zevnitř? Myslím, že ano. Ale vzhledem k tomu, že já je nechci ještě jíst, protože můj cooking není na level 5, to znamená, že maso predátorů by mi furt dávalo riziko intestinálních parazitů, tak to ani nechci dělat právě. OK, asi jdem spát na 4 hoďky a uvidíme, co přichystá noc. Žádný lety, ano. Nebrali by líp v noci, ale myslím si, že říkají, že to bere na... Setnění a nad ránem, nevím jestli v noci. Možná třeba i v noci, jo, no. Ale vidíš, já jsem rybařil v noci a chtěl jsem jednu, no, a večer jsem chtěl dvě, takže. To jsou furt nějaký procenta ve hře, víš co. Tak zatím není blizzard, což je dobře, protože nemusíme plejtovat dřevem. I přesto, že ta zima už je docela vlejzavá, jo. Se obávám, že budu muset zatopit. Což znamená, že sníme... tu konzervu, která nás ohřeje. Jep. Jo, už to je docela must. OK, dejte sem tohle. A to znamená, že... No, musím. Jinak bychom to nepřežili. A pro jistotu to zapálíme křesadlem. Ať neplitváme větvičkama. Nemáš Vermekten, já ho mám! Ale nechci ho použít, že jo? Protože ve chvíli léčí se Vermektenem 10 dní, že jo? To je ten problém. Já vím, kam to zvládneš, já ti věřím. Použiju tu jednu svoji větev jedinou. Vážně ty kamníka nehřejou? Holy shit, to je kosa. OK. V tom případě... To sucks tohle. Tohle sucks. Jak to uděláme? Já už vím, co uděláme. Tohle uděláme. Tohle ne, to je zbytečný, teď uděláme tohle. Jo. Protože to mi dá warminga bonus, protože mě ani ty kamínka nezahřejou, to je ten problém. Takže dostanu warming a bonus plus efektivní spánek. A dám hodinu spánku. Což plus, ty kamna plus ten warming a bonus by mě měl udržet v teple. Doufám. Protože vyrazit před svítáním někam, kde jsou 4 vlci na hlídce, to... Ne, děkuji. OK, dobrý. Takhle bych to viděl. A ještě můžeme, to je 38, 42. Fuh. Jo, to zvládnem. To zvládnem, jsem 42.
opravovat asi ještě nemá význam. Tady to harvestnu. Abych netáhl zbytečně sebou zlomený šíp. To je spacák z medvěda. No jako on ten spacák z medvěda je sice fajn. Ale upřímně mně přijde, že prostě ta váha je moc velká, no. Jako není špatný. Ale nevím, jestli ta váha ospravedlňuje tu... ten teplotní bonus. Protože jako já nemám špatný hadry, o to jde. Já mám jako fakt dobrý hadry. A přesto je mi zima, no. Nemyslím si, že ten spacák... Ještě, tady by se hodil bonus, tady by se hodil bonus. Možná bychom měli ještě tohle z medvěda. Asi jo. Asi bychom to byli schopni ještě potunit trochu. 32 minut, 34 minut. My fingers feel numb. Yep. No, to nám moc nepomohlo tohle. Takže to uděláme ještě jinak, musíme si dát kávu. Jinak umrznu. Tady to by bylo plejtvání kaloriema, to znamená, že si musíme uvařit... uvařit kávičku, no. Ahoj Tondo, čau čau. Mimochodem, nemám tady náhodou dvě plechovky, jsem koukal? Mám, tak to tady normálně nechám. A tohle vezmu sebou. A co se masa týče, jakom bych měl přežít, to znamená, že tu rybu tady nechám. Jo, ještě tohle, jo, mám vlastně. Jsem docela přetížený, no. Nevadí. Jsme ready? Teď jsme teda tady. Zkusme se dostat. K té Island Cottage. No to vypadá zajímavě. Nějak kolem těch vlků teda. S tím, že z ní pak zkusíme... buď zkoumat tady dál, anebo jít tudy a dál. Uvidíme. Tak jsou ty vlci. Ty vole, těch je. Zkusíme to obejít tamhle tudy? Asi jo. No teda smrdím, takže budu... Už jsem jde. No, to se dalo čekat, no. Might have to drop some gear. Já jsem ho chtěl aspoň trefit. Aby dal pokoj. Ten pryč. Pravděpodobně neumře, no. Bych potřeboval ten chief zpátky, ale... OK. Aspoň mám nějaký bow skill z toho, no. Bomba to nebyla, uznávám. Jo, tudy je neobejdem nebo obejdem? To se zjistí. Zároveň zjistíme, jak to je tady s ledem, to jo. Zjistíme velice rychle. Potřeboval bych taky dřevo. Což znamená, že nutně potřebuju aspoň větvičky nebo něco. Technicky toto jsem schopný něco rozdělat. Jakmile by vyprchá ten warming up bonus, tak máme problém, no. Protože mám uhlí asi jednu nebo dvě větvičky, což mi nezahřeje. No. Ten šíp je zapíchlej v tom vlkově? Ano. Ano, šíp je zapíchlej v vlkově, no. Takže pokud někde pojde, tak ho tam najdu. Tři vlci jsou furt dost. Tam nám vychází slunce. Už zkusíme to zadem tady. Přece jenom nechci. To je moc blízko těm vlkům. Pro výrobu potřebuješ usušenou březovou větričku, kterou předěláš v tělo toho šípu. Potřebuješ tuším dvě peříčka nebo jedno. A hlavici šípu. Hlavici šípu musíš buď najít, zpracovat z jiného šípu. A nebo vyrobit pomocí těžkého kladiva a pece. A železního šrotu. Právě že vyrobení hlavic šípu je jedna z těch nejtěžších věcí, co vůbec jsou. A tady jsou když také tejly, to je dobrý vědět. Tři peříčka, OK.
Jako peříčka jsou v podstatě ten nejmenší problém. Těch je vždycky docela solidní zásoba. Protože padají z vran u jakýkoliv mršiny. Hele, ten zajíc tamhle jak hlídkuje, co to je? Přicházíme do údolí zajíců. Tadadu. Wa, wa, wa. Už jdou po mně. Ale větička. Ale hodil by se, co? I když to není nutný, máme tu rybu. Byl plejtvání. Drift Island. OK. Takže jsme jede tady? Rozumím tomu dobře? Jo, zima, tyhle, zima. Já jsem nesledoval zimu. OK. Je tady někde... OK. Snow shelter. Jop, já vím. Teplo, že jsi hodně červený. Jo, jsem. Ještě mám chvilku čas, než přijde odchlazení, to bychom měli zvládnout tohle. Dneska v poledne jsem zjistil, že musíme v pátek 12.1. odprezentovat teoretickou část bakalářky s experimentálním plánem, vzhledem tomu, že je 12.1. je čtvrtek. Mě zajímalo, jestli to bude 12.1. nebo v pátek. Zajímavý. Jo, to mi nepomáhá k ničemu. Dobře. Dobře. Trošku to máme. Krizový tečkon. Lehoulince jenom. OK, teplotní bonus a... Pomáhá to? Právě to, že to trochu pomáhá, jo, super. OK, to znamená, že dáme... hodinku spánku. Michale, spíš ne, ale... vítej. Já už jsem tě vlastně vítal. Vyléčili jsme hyper... Co jsi říkal, smrti? Se. To se CHE říkám. Ne. Tohle se nestalo, že ne? OK, I'm stuck. Tak tady to je bug, no. No nic, no. Quit a load? Jsem zahrává ve sněhu, no. Trošku ďatlo. Hele, tady to není ďatlo v cosplay, jo? Horo, prosím tě. Jelikož jsem spal, aby mi to měl by existovat ten safe, jak jsem se probudil. Yep. Well. Co teď? Já chci ven. Jak se dostanu ven? Hlavně, že je teplo, no. To je všem, co umrzávají. Já musím vyloženě na to kliknout teda.
Ještě můžu dát dismantle, že jo? Zkusíme ještě, jo, no, jo, takže cancel to dělá, dobře. Dobře. Pas na Patrika, no, já to musím rozebrat asi, no. Jo, exit, aha, tady bylo exit. OK, to jsem si nevšiml. My bad. Hele, tady je jelen. Tamhle jsou ty, tamhle jsou, jak se jim nadává. Nějaký břízky a tady někde by měla být ta chatka, ne? Pojďme se nejdřív podívat. 1,3 kila a kůže, dobře. Nejdřív se podíváme, kde je tady ta chatka, protože by měla být vyložena za rohem v podstatě. Jestli tomu dobře rozumím. Nebo od někud bych ji tady měl vidět teda. OK, tady si je vříce právě. Ty pokácíš, usušíš a máš z toho, pak z toho vykraftíš tělo šípu. Hele, tamhle. Tamhle je chatka. Dobře, tak to znamená, že to hele narovnou zpracujeme a odnesem do té chatky. Nejsou vidět potvory vůbec. Samozřejmě, že proti větru, klasika. Protože ta otázka, do sakra udělal to ohniště a ukryt. No někdo do tady se pokoušel přežít předtím, předpokládám, že nejdříve nebo později narazíme. Nemyslím si, že bude živej. Vážně je taková zima? God damn it, OK. Chatka. Chatka. Už druhá dneska. Půjdeme hezky po schodech. Je dřevník tady. OK. Island cottage. No. To ale pěkné. Tamhle jsou ty vlci. Tady je velikánský jezero lomeno řeka. No počkat. Ale to je hezké místo. Podívejte se na to. Parádní postel, brýle a knížka? Okejka tady pěkně, stojan na pušku, knížek hromada, takový pěkný stůl, to je hezká chatička. Jako kamna jsou mizerný, souhlasím no. Kamna jsou bohužel mizerný, tady máme nějaký záložní jídlo, tady máme další záložní jídlo. No ale to je pěkné. A vypadá to, že je bez patra, teda tady možná jsou nějaký věci, které se dají rozdělat. Jako not great, no tady bylo, vypadá to docela útulně, ve skutečnosti. Tak to asi prozkoumáme, ne? Hrozně přetížený. Vážně? Ty držáky na pušku nefungují jako držáky na pušku? Come on man. To je zklamání, ale... To je velký zklamání tohle. Ne. No tak. Je insomnia risk, to už tady dlouho nebylo.
To jsem teda, to mě trošičku teda, to mi to trošičku zkazilo tohle. Tak můžu teda aspoň na ten stůl? Ne? Tak, počkat. Děkuju, to. A venku je elektrická mlha. Well, shit. I'm not sure I can carry much more. Sami souda je ruined, bohužel. Tam ty jsou ty crackers. Vyfina, nemyslím si, ale zjistíme, hele. Vezmu, děkuju. Rozkoumám to pořádně, stejně venku mlha. Bych nejradši zpracoval ještě toho jelena tam, ale asi to uděláme postupně. Ok, látek je tady dost. Nic. Brýle si vzít nemůžu, to je zklamání trochu. Jo, už to jde. Ještě šuplata. Kořenář Last Island. Snad ne. Beru. Jo, máme tady šípy, to je dobré, já si takhle rovnou vezmu dva. Tak. Luk tady necháme, to je kolik? 81, tam byla ještě 50, nebo co, po 30. Já vím, že jsem těžký, z čeho jsi pořád tak těžký, kámo? Máš tady ty masa, které je potřeba uvařit, já vím. Dejme to rovnou tady tomu králičímu masu, který je ruined, uvidíme, jestli z něj něco bude. Jo, uvidíme, jestli s tím něco půjde udělat. Je to takový trošku už zelený, ale... Hele, člověk hladový nepohrdne let s čím. Je, peanut butter, to jsem se nevšiml. Paráda. Tady máme záložní vodu nějakou. A kuchařku. A polaroid. O! Oh. Bleak, desolate, sublime. A memory I smudged. Oh. Forsaken airfield vista? Jo, to je asi příchozí cesta nebo nad ní někde, ne? Jak jsme tam, dostali tou zkratkou tady. Aha, ok. A odsaď naskenujeme tu druhou část mapy teda. Jsme tady. No, vzhledem tomu, že venku je pořád ta mlha prokletá. A já nemám nic lepšího na práci teďkon. Kam se ho položilo tady? Tak vás nechám chvilku koukat na mlhu. Naší nový chatce a odskočím si. Prb. Doufám, že mě ta insomnie neto nezničí.
Tak co? Zdravíčko, Razyard. Tak. Mlha nepolevila, co? Hm? Se dalo přímě trošku čekati. No a tak jdeme zpracovat toho Helena, no. Asi. Bych to viděl. To musíme uvařit stejně vodu. Yeah. Kameny. Tady něco máme. Pilka. Zrovna tady je pilka, jo. Zajímavý, tady se dá tak spát, kdyby byla cabin fever, to jako asi nehrozí. Okej, okay, zajímavý. Já stáhnu z toho jeho mrtvýho Helena kůži a nechám ji tady sušit. To je creepy tam, ale co? What the fuck was that? Nedělejte mi tohle. Tohle nemá být strašidelná hra. Aspoň ne tímhle způsobem. Potřebuji dřevo ještě? Že potřebuji dřevo. Bylo tady nějaký dřevo? Asi nejsem jistý. Tady jsou jenom tyčky, jo. Tam jsou ty zajíci. Tady v okolí nebylo žádný dřevo, co? Hm. Kruci. My to budeme potřebovat na vaření a já žádný teďko nemám, to znamená, že musíme ještě pro dřevo. Uděláme rovnou. A věda, vyřešili jsme ty parazity, to je dobře. Takže si budeme moc dát medvěda, brzo. Tady někde jsem viděl pořádnou větev, ne? Tady zase to je, jak jsem říkal, jo? Tady zase není dřevo pro změnu, to je. Pořádný. Tady je dřevo. Okej, okej, okej. Okej. Jo, do toho máme blizzard, to jo? Rozumím tomu dobře. Myslím na střelně si, mějte se a moc nemrzněte, dokud vám bazá znám. Jasně, ale i mě se, užijte si to. Čau, čau. Kosu a pistoli. Kosu a pistoli. To si představuji jinak, než bych měl teda. Bych se přiznal. Ok, máme dřevo, máme kůže, to bychom měli přežít do rána, ne? Samozřejmě přijde insomnie pravděpodobně, protože tady ta mlha nepřestává. Nějaký čaj bych na to mít měl. Uvidíme. Já tu pilku ještě dám dovnitř, abych na to nezapomněl. Já vím. Okej. Okay. Znamená, že venku ten oheň asi nerozděláme, jak to rozděláme tady, no. Kosa je vzor 58, aha. Okej. Okay. A podle čeho? To je vyloženě se jí tak jako přezdívá, nebo je to zkrátka něčeho? Tak. Takhle. První potřebujeme vodu. Takže první uvaříme litr vody. Což to je minut, no mé gusta, ale co naděláme? Co tady ty? Vidíš ta Stasis Grape Soda? Jo, to vypiju.
Přezývá se jí tak, protože verze se sklopnou pažbou připomíná vzhledem kosu. Aha. OK, dobře. 20 minut, takže to je 40 minut. Dobře. Necháme tady tu... Kde to je? Páčilo jsem nechal tam, to znamená, že tady nechám zatím i tu pilku. Protože na základně pilku máme, proč to tady nemít? No, bylo lepší mi to ve vyšší očí. Tak. Dá se tady ještě něco dělat? Tady se dá rozřezat něco na železo. Rozřezat na dřevo. Žádná velká bomba v první řadě. Tady dropneme to dřevo. V řadě druhý, tady nechám sušit toho jelena. Jo, já sebou tahám furt tu medvědí kůži, já jsem si říkal, proč jsem tak těžký. Jo, tak to pak dává smysl. Suš se. To je kolik? 5 kilo? Kolik to vážíte? Kilo jenom, aha, ok. Tak to se bude chvilku sušit, dobře. A vnitřnosti tady necháme sušit samozřejmě. No, tak to je jiná. Teď už tomu rozumím. Tak. Nějaký opravy. Možná tohle. By se hodilo, když to přemýšlím. 58, 4 minuty, to je kolik. A je, a máme insomny. Tak jo, no máme insomny, uvidíme, jestli ji vyřešíme, hele, 22 hodin nám zbývá. Jestli se s ní vypořádáme podobně snadno v úzovkách jako minule. Ještě nám furt jde efekt toho čaje, tak snad to bude lepší. 21 minut, jak dlouho trvá oprava? 40 minut. Tak to ne. To vložně přeskočíme. A zkusíme... Fresh? Jo, jo, to je. Tak to je dobrý. Zkusíme nejdřív dát, co nám to udělá s tím ruined masem králíka. Prvná pažba vypadlo, aha, ok. To je rozdíl mezi hrou a realitou, tam by si asi tak nepřehlednul, že sebou táš navíc medvědí kůže, ano, ano. Je to jeden z těch rozdílů, přesně tak. Ten můžu tu stoličku mezi tím rozmlátit, ne? No, ty 30 minut to ne. OK. Si dáme ten. Je to moldy, ale je to 50%, je lepší než nic. Takže teď pojďme udělat toho jelena. 11 minut jenom? OK. To je lepší trochu a toho druhý jelena, ten bude už asi těžší. Takže nám dá možnost dělat i něco jiného. 36 minut, dobrý. Tak to dáme opravu... Opravu těch kalhot. Ano, Poirot, to je nová mechanika, která by nám měla úplně rozhodit režim spánku, pokud tomu dobře rozumím. Naposledy jsme ji vyřešili nějak, tak uvidíme, jak to půjde teď. Chtěl jsem ještě něco vařit? Asi ne, ne. Vodu... Co voda? Vodu jsem chtěl asi ještě vařit, OK. Ale plejtovat poslední... Fuck it, potřebujeme vodu. Hodina 27, 47. Už bych si mohl hodinu číst, anebo nasekat tu stoličku. Asi se budu hodinu číst, protože to je efektivnější teďkon. Takže, ať už se zbavíme té knížky taky. Budeme researchovat gunsmithing. Jo, jo, ta energie už je dost na nule. 31 minut, 22 minut, musím ještě přihodit. Vidlo, že to trvá 30 minut, to je hodně těsný teda. Tak tam přihodíme ještě tu jednu větvičku. A jsme bez větviček, je to tam. Když se to, abychom ji uklidili, tak ji zděláme na dřevo.
Takže nějaký dřevo tady máme. Jedno si ponesu sebou pro jistotu. Máme vodu. Já bych měl sníst to medvědí maso. To mi dá zase šanci na červě, ale jsme počítali. A ještě tady... tohle. Tak. Dobře. Vezmeme si uhlík. No a teď uvidíme, jestli se nám podaří spátnout. Hinca ukáže, co umí insomnie teda. Respektive nespavost. Ok, skončená improve rest, ale aspoň trochu jsme se vyspali. Co mě ještě 17 38 minut. Uvidíme. Ale jo, dobrý. To vyšlo. To nespavost zatím takový problém nedělá, upřímně. Nebo aspoň po druhý se nám podařilo s ní něco províst, uvidíme, jestli to vyjde i teď. Full rested, výborně. A jelikož už máme skoro svítání, co dovolí mi už číst? Bylo cool. Dovolej, super. A tím dáme další skill, podle mě. Yes. Gunsmithing skilled? Wow. Vážně? Na trojku? OK. OK, tak na to, že jsme ještě nevyrobili jediný náboj, Gunsmithing trojka, to je solidní. No, jako pro nás je nejdůležitější samozřejmě dostat na cooking jako... takový ty skilly, co nejvíc používáme, jako v podstatě Karkar's Harvesting, Cooking, ten je nejdůležitější asi. Pak ten Firestarting, pušku Archery a tak dál. Ale v podstatě to se taky rozhodně hodí do dlouhodobého hlediska. Tak, dobře. Co to jídlo? 549,60, to mi přijde, že ani jedno nedává... Váží kilo ten Molder Rabbit? Kolik váží ty ryby? Tady to je možná ještě lepší sníst. Nebo ne? Tak já jsem toho Molder Rabbit a snad se mi nic nestane. To je podle mě lepší. Jep. Super. No i právě ty... ryby jsou nevýhodný v tom, že sice je to vlastně v úvozovkách nejsnazší chytit, v úvozovkách, ale zároveň je to míň kalorií na mnohem víc váhy, no, to je vždycky balance. Tady máme teda hodně železnou zásobu, možná si sebou něco vezmu. Teď je otázka, ještě nevyšlo slunce, nechceme tady chvilku zůstat. Nevím, třeba den, protože tady není co kraftit. Jenom, že tady máme ty zásoby, dalo by se tady něco dělat, přemýšlím co. Kdybychom si dali jako mini základnu, udělali nějaký explore tady okolo. Jedině, tady ta jeskyně, zkusit se dostat k té jeskyni. By asi šlo. Kdyby šel bez pušky schválně, jenom s lukem. Udělal takový jako lehčí terénní průzkum. Aha, to jsem nechtěl udělat, ale dobře. Jo, tak. Koukám, co bych tady mohl ještě takhle dropnout, když jdu na průzkum jenom. V podstatě... jako moc věcí ne, no. Tady to tady můžu dropnout ještě. Taky trochu uleví. Tak.
A... počasí není super ideální. Co teplota? Ty o těch zajíčků tady. To je upřímně. Já toho využiju teda. Nevím jak vy, ale já toho využiju. Vedle. Nevadí. Byl takový docela doslova long shot. Slabší povahy zavřou oči, známe ten drill. Jo? Au. Wonder if I can drop any of this gear. Vedle. Zrazalo terénu. Sorry, vyletali. Říkám, zavřít oči, jo? Poprosím ještě jednou. Ještě jednou, prosím. Ty zvuky tomu nepomáhají, co? OK, to asi stačí. Hele, sorry no, maso a kůže no. Wow! Wow, co je tohle? To bych nemusel vylíst. Grobarek si přišel se jako na zavalanou, no. Hele, já se tady snažím přežít, to je celý, jo? Don't judge me. A nebo judge me, je to jedno, ale jako víte co. Ještě jdeme na průzkum, akorát... nejdeme na průzkum, protože je zima jak v pytli, takže jinak. Zahřejeme se a pak půjdeme na průzkum. Iluminátore, čau. Tak, dobře. Tropneme tady... čerstvou kůži a čerstvý vnitřnosti. Tak. To už se nám suší. Škoda, že tady není ten nopong, to je jediná smůla. Že se nám to tady krásně vyčinilo, ty kůže. Já už tady jdu dál na explore, protože... oh. Vážně? Blizzard? Teď? Tak nejdu na explore. Tím mi to udělali přímě trochu snazší. Well actually, by mu ještě měl říznout krev, protože to křupnutí krvu způsobí sražení krve a je třeba i dostat ven obyvatelé rurální oblasti speaking. OK. I bow before your knowledge. To je ale tučný králík, zajíc, pardon. Nemám tu zkušenost, ale. Přijmou. Tak, ale máme dost masa teďko. Znamená, že technici za to bychom mohli... venku je pořád nusný počasí, koukám. Takže bychom to mohli využít na pečení masa, kdybychom měli dřevo. Kdybychom měli dřevo. Takže já to maso nechám v ledničce. To jsem nechtěl. To je naše lednička. Zároveň necháme tady to necháme nějak přehledně. Prá hrozně všechno. Měl zdělat tady tu plachtu, aby mi to nedělo bordel. To dáme takhle, no, je to úplně elegantní, ale lepší než nic. Dobře. A potřebuju dřevo, no.
Předpokládám, že najdu... Počkat. Zkusím se podívat, jestli tady není dřevo, ale pochybuju. Jo, něco tady je, ale... Toho skoro umrznu. Co se dá dělat to? Já se tu schovat nějak do závětří. Shit, dobře. V tom případě hold skoro umrznu, no. Yep. Já vím, já vím. Krimeone, čau. To je ono, zajíci, jo. Neber si to osobně, zajíci s červenou kravatou, jo, prosím tě. Tak. Cedr. Já jsem se to nepřipravil, co? Já jsem nechal lednici vlastně. Jako je pořád nusnej počas, ale nepřipadá mi to jako Blizzard, ale chová se to jako Blizzard. 9 minut? OK. To uděláme trošku rychleji. No, uděláme si tady nějakou zásobičku trochu. Ono se to nezdá, no, jako ty požadavky na kalorie jsou poměrně velký, takže... Ono to vypadá, že máme tunu masa, ale... Nikoli věk. Aspoň děláme ten cooking. Vidíme. Tak, dobře. 20 minut říká, jo? Bude stejně dlouho trvat, než se ty věci vysušej. Bude to tak na 3 dny aspoň. A stejně to musíme pak přenést, že jo? Jo, tak on je legitimní Blizzard. Ale, TSM Joik se nově subnul. Díky, TSMko, ahoj. Snad tu budeš spokojen. To znamená, že já si dám, co si dáme teďkon? 760 kalorií? Asi jo, co? Máme si tu rybu, no. Tak. Drpneme tady na chvilku. No, to není moc, no. Jsou takový snacky v podstatě, ty zajíci. Tak. A to je 9 minut. Ale jako aspoň něco, ale aspoň něco. A jelikož nemáme zásobu vody, tak bych to viděl, že si prostě uvaříme 2 litry vody. Což znamená, že tam hodíme ještě jeden cedr, jeden tu vyhodíme. Já koukám, že tady jedna lupa, takže já tady nechám do zálohy jednu lupu, kterou zbytečně tahám. Takhle, co, vyjde se? Pojď. Tak, super. Není to špatný. Co to počasí? Už se trochu uklidnilo. V tom případě to máme kolik? Hodinu a půl. Technicky vzato bychom mohli jít ještě na dřevo. Hodina a půl je docela dost. Ještě jeden zajde. Zkusíme nasekat ještě nějaký dřevo. No tak. Chat, kdo okrem mě přišel k závěru, že staré animace jsou, masa jsou lepší? Skiny nebo animace? Myslíš jako vizuál, jako textura nebo animaci, vylože animaci? Animaci. Ahoj, nechtěl bys jako téma na zvědátory plynové sporáky a astma? OK, Vojto, díky za tip, nevím, podívám se na to, hele. Pokud to bude zajímavé, s radostí to dám na zvědátory, hele.
OK, tady ještě hromada větviček. Sbíráme hromadu větviček. Jedna z mála věcí, co se respawnuje. Tak. A technicky za to, až se vrátíme, tak už to bude skoro připravený to. To venku. A ok, takhle. To nové zobrazení mi nějak nesedí do celkové vizuál. Jo, myslíš prostě ty textury toho masa. Jo, rozumím ti. Snaží se to být realistický tam, kde Longdark je stylizovaný. Tak bych to popsal já. Jako nevadí mi to. Ale rozumím. Tak. No skoro. Tak, jsem se dřevem. A ještě tady někde dropnem ty... Jak se tomu nedává tady ty věci, které už nepotřebujem. Jo, ta knížka je vlastně zbytečná už taky. Tu jsme dočetli. Jop. Půl kila dolů. Taky můžeme dát tady do knihovničky, ne? A je to. Ještě dáme litr. To znamená, že si tady připravíme ještě... Jako to nám je vyloženě krásně, krásně připraveno na potenciální přežití, kdybychom se sem vrátili odkudkoliv. Máme tu maso, vodu, dřevo, kůže. Ty kůže jsou spíš samozřejmě na odnešení, jo? Jako někam jinam, ale stejně. Když se podíváme, jestli tady nebylo něco... zajímavýho. Možná mohl sdělat tady tu látku, protože tady překáží. Skoro až moc aktivně. Knihu stopit. Já je zatím to, já jako nechávám, no. A on je to půl kila, víš, on se tak moc nevyplácí, no. Mohl bych ji přiložit samozřejmě, tady těch knih je tuna. Ale... co by milovníci knih, si je necháváme na ty nejhorší případy. Tak. 24 minut until boiled. No, to znamená, že tady ještě jednu noc dáme. Podívám se, jestli ještě bude potřeba něco craftit. To vyšlo hezky a venku je blizzard. Yep. Dobrý, jo. Jako nevadí mi, že jsem nebyl venku dneska teda. Respektive, že jsem neexploroval tolik. Počasí je evidentně hodně zrádný. No škoda je, že už nemám co číst, no, to jediný trochu mrzí. Můžeme zkusit se mrknout, co můžeme potenciálně opravovat, případně craftit. Bych mohl být schopný, když tak opravit tu, kolik to vyžaduje. 100%. Opravil nějaký složitější věci třeba. Ale upřímně... to nebylo plejtvání látkama zase. Už ji za stolik nemám. Můžeme vyčistit revolver. Patrik radši anihiluje celou populaci fauny v téhle místě, místo by měl zapálit jednu knihu. Ale tak... možná ano, máš s tím problém. Ale výborně. Ten už je k ničemu. A pistoli zase samozřejmě dobijeme. Máme dost nábojů. Jsme docela za vodou. Samozřejmě očekáváme jako hodně dlouhodobý přežití, jo, takže... s tím se počítá. Tady ta chatka je hodně dobře zásobená, no. Tady by se dalo přežívat docela dlouho. Kdybychom nebyli nomádi, kteří chtějí explorovat. Což teď stejně nemůžeme, protože je blizzard. Tak. Mohl bych naostřit sekerku. Aspoň trochu. Tak. Dobře. Co bych tady nechal jednu line, to jo. Fishing line, jenom jako... tady je to blízko tomu, že jo? Je to blízko
jezeru. Tak. No. Co jiného tady dělat? Můžeme tady stáhnout, zpracovat tady tu plachtu, ať se tady neválí na zemi. Vlastně se nám ty látky hodí, že jo? Jo, 5 látek z toho bylo? No to je paráda. To je skoro žádoucí, abych něco opravil upřímně. Zkusíme si opravit trošku oblečení. Stejně potřebujeme mending skill. Jako nový. A ještě bych opravil ty rukavice. A to se nepovedlo. Safraporte. No a vylečili jsme něco mnej. A že jsme si užili šitíčko trochu. Ten mending trvá fakt dlouho dostat na vyšší level. No. Dobře. Jsme unavení. Dáme si na posilněnou zase rybu. A vodu. A všechny takhle zničí se potom, alebo je to... Ty duristy nevím, to jsem nikdy nedělal upřímně. Já jsem měl vždycky hromadu štíček, takže s všechny takhle jsem ještě nešel. Takže to ti bohužel neporadím, ale je to dobrá otázka. Někdy to vyzkoušíme. Jako dávalo by smysl, aby se opotřebovávalo, no, jako všechno ostatní. To by rozhodně smysl dávalo. Žádný crafting nemáme teď? No, tak v tom případě... Hurá do pelechu, jako. Škoda, že ty rukavice neukazuje na rukách, když drží zbraň. Ty holé ruce vypadají, jako kdyby to nebyla zase taková zima. Ano, ano, souhlasím. Souhlasím, že to je škoda, no. Páni, to je dlouhý blizzard. OK, naštěstí nás chytil, jako, je dobře, že jsme se posunuli, protože kdyby mě chytil blizzard... Fuh, na tamtý chatce, kde nebylo vůbec nic, to by byl problém. Máme si ještě spánek a pak když to budem fast time, nebo zkusíme něco ostřit ještě. Právě ti dochází šitíčka, aha. No, to je hlubý, no. Jak jsi daleko na jakou obtížnost, duristre? No, dobře, to bychom měli. Jak jsme na tom vůbec? 74 dní už máme? OK. Tak, až se uklidní blizzard, šel bych se podívat, co je to tady za jeskyni. Zakresl bych mapku tady, abychom měli okraj. A místo toho, abychom šli sem, tak když už víme, tak si necháme poset a final approach na jindy a zkusíme explorovat tady dál, podél toho okraje. A pak se vrátíme zpátky do letiště. Si myslím, že je potřeba, když už explorovat, tak pořádně, že jo. A pak vyzobávat. Nicméně. Já už teda asi fakt nejsem schopný teď na tom. Počkat, to bych ještě mohl tady dropnout, pak ráno jsou ty energy stimy, aspoň jeden. Nechat si tady vyloženě železnou zásobu. To bych mohl. To bych mohl. Ještě bych se mohl trošku nabrousit ten nůž upřímně. Už brousit se dá potmě. Protože rezervní nůž mám jeden. Jeden mám určitě v letišti. Pak jsem nechal podle mě v Broken Railroad jeden po cestě zpátky. Myslím, že no, s nožima jsme zatím z dlouhodobého hlediska v pohodě. Proč ne, můžeme klidně sdělat ten brousek, ať ho netáhám sebou. Ať mám nástroje pěkně v pořádku a nejsem zatížený brouskem. Stalker 160 dní, nice. A tak jo, tak to celý spotřebujeme na nůž. Tak. Jeden brousek jsme zničili, no to budem, někdy v budoucnu na tady té době budem vzpomínat, jo. Fresh rabbit, 500 kalorií. Podívejme se, jak jsme tady na tom. To sníme určitě. Už tady moc dlouho nevydrží a tady ten.
No, jsem říkal, že ono to s tím jídlem není úplně bomba. Už máme tady jenom kousek jednoho zajíce a pak to, co mám v inventáři. Takže budeme rádi, když další den vyrazíme, doufám, že to půjde teda. Dáme asi pass time na zatím hodinku. Za chvilku svítá a blizzard se neutěšuje. A byl jsi v nových oblastech, Duristre? Respektuje, hraješ na PCčku? A hraješ DLCčko? Nebo hraješ starší postavu? A ten blizzard nepřestává? Dobře. Dobře. Co teď? Škoda, že nemám víc knížek na čtení, ale já jsem tuším všechny, co jsem měl sebou, jak jsem přečet, ne? Stejně. Jako můžeme si vařit vodu. Chvilku ještě vydržíme s těma zásobama. Kraftit není co. Tohle je trošku problém. Nechám tady jedno šitíčko. První věc to dám sem. Necháme tady jeden sewing kit. Mám nápad, jak tady to, jak využít ten koš. Dáme tam ty nevyužitý věci. Tak. No. Paparapapa. Paparipapu. Jo. Pořád blizzard? To je zvuk blizzardu, ale jo, je to blizzard. Ok. Beru zpět. What? Tady to není blizzard. Nějaká chyba v audiu zase, ne? Jako vítr je to silný, ale zase to je chyba v audiu, protože to blizzard není, podle mě. Nebo je? Ne, není. Takhle se blizzard nechová. Čau, Kryptone. To je škoda tady těch bugů, upřímně. Hele, asi bychom se už měli posunout dál, upřímně. Tady to už přestává být safe. Ten jeden den navíc šel, teď už to není optimální. Tak, nějaký maso máme. Nechám tady to, nebo... Vezmu si pro jistotu... Už to přestalo. Vezmu si to peanut butter, tady to tu nechám. To si vezmu, to tady nechám. No. A je klid. Poslední věta před smrtí, tohle určitě blizzard není. Jo no. Trochu to tak působilo, já jsem zase přetížený a to ještě nic nenesu. OK, nechám tady, už vím. Nechám tady ten, sem to dáme? Nechám tady emergency system, nechám tady... Jo. Antibiotika a... Nechám tady jedny... Prášky na bolest. Už pořád není to... To hlavní. A to jak to, že teď nemám pušku? Co mi to dělá teďkon? Vysvětlete mi, co mám hodně navíc. No ty šípy nějaký jsem vzal, ale stejně. Tohle toho není moc navíc. Ok, větvičky se dají vyházet, ale stejně. Mám pocit, že něco tak jako tahám.
To uhlí sebou furt nesu, no ale tak to chci odníst z té peci, no. Sirky tady jsou? Nejsou, co? Ok, necháme tady ještě sirky. Tak, to už je vyložená záloha, tak. Teďkom bych měl sebou vzít tu medvědí kůži. Takhle, vezmu pušku. Já vím, no, už jsem třeba půl kila navíc. Ale ten tu medvědí kůži sebou netahám zbytečně, že jo. Takže... tu jelenici tu nechám. Co? Nechám jí tu? To je blbost, co? Nechám jí tady. Ho, budu smrdět, jsem ochoten se s ním smířit. A budu přetížený, s tím jsem se taky ochotný smířit. Tak jo, tak jdem. Hezká záloha, líbí se mi tady, ale já jdu pryč. Což mimochodem... Ej to sem, to je 0,1. Jdeme pryč. Hezký to tady, ale hezký to tady. Jo. Tak. Hezký výhled, dole je něco mrtvého. Nevím co. Kontrola, spacák máme, nářadí máme, pušku máme. Tak jdem. Přetížení exploreři vycházejí na cestu. Ahoj chatko, jsi cool. Třeba se sem vrátíme. Myslím si, že by to šlo třeba, až budeme prozkoumávat pak ten prostředek, tak si dáme cestu přes to jezero zpátky sem. A... tady bychom mohli vyzvednout ty kůže. Tamhle jsou ty břízky ještě. Ale to teďko nepotřebujeme. Ten Blizzard jenom předstírá, že je Blizzard. A vlci, super. To jsem si vždycky přál. A už mě chytil, co? Jo, už mě chytil. A druhej! No jasně, kluci, pojďte, ať je sranda. Já si vždycky říkal... celé kala zrovna. Já si vždycky říkal, co bych tady dělal bez vlků. No já bych se tady nudil. No jo, pojď. Tak pojď. Krása. No. A tamhle druhý, počkat. Nechvál dne před večerem, jak se říká. Co ty tady? Jsem se rozhodl, že po mně taky půjdeš, jo? Dobře. OK. Zkusíme to ještě jednou. Are you not entertained? No, zlomil jsem šíp, jo. What have we here? No dobře, no ty tady samozřejmě nenechám jen tak ležet, že jo. Vážně? A králíci jasaj. Je, to byly dobrý trefy. To byly dobrý trefy. Ten šíp za to asi stál, už byl stejně poškrozený. Dostali jsme nějaký skill. Já totiž kůže a asi nějaký maso taky, no. Jde o to, že pak stejně budu chtít asi opravovat, případně si znova šít kabátec z vlčí kožešiny jednou a... plejtovat vlkama je nesmysl takovýmhle způsobem.
Tak já tam jenom přihodím asi tohle teďkon. A stáhneme nejdřív kůži. Co to maso? Tak stáhneme maso. To chci využít na max. Tak. Proto maso. A jde po mě někdo? Snad ne. Uf. Hodina a to je 53 minut, čo? OK, takže že bychom rovnou to vzali s vnitřnostma. Asi jo. Ach, to uděláme komplet. Nebudem plejtvat. OK. Minut. To je akorát. A je. Děkujem pěkně. Super. Šestnáct minut, 35 minut, OK. Tohle tady necháme. Ať se to klidně trošičku zkazí, ale pak to, pak když se to upeče, tak to bude kvalitnější. 30 minut, 11, 8, jo. Dobře. Já samozřejmě se musím vrátit zpátky a nechat tam ty kůže sušit. Protože tahat se s tím vším... Jako šlo by to. Ale jakož jdem explorovat, přijde mi to overkill zbytečný. Co? Tak, dobře. 22 minut. Jak jsme na tom vůbec s tou... A, už nemám riziko těch. Už nemám riziko parazitů, takže si můžu dát vyloženě toho vlka. Ale pořádnýho nějakýho. Nice. Tak to ve skutečnosti vyšlo docela dobře. OK no, jdu to od ní zpátky. To bylo trošku neplánovaný lidi, ale víte co, z dlouhodobého hlediska se tohle hodilo. Za A jsme vyčistili cestu, za B máme maso, za C až si půjdu pro materiály. Mám, že jdu správně, myslím si, že jo. Tak to ocením. Přemýšlím, jestli jdu dobře. Tamhle nahoru? Tady ten strom spadlej, ne? Jep. Jep. Trošku jako... Jako za chvilku zapadá slunce, ty vole. Já jsem na polovině únavy a je tady ta mlha, jo. No. Já bych to řekl. Mám takový tušení, že bude potřeba tady přespat ještě jednu noc. To znamená, že pokud tady budeme ještě spát, tak
Ach, to tady nechám sušit ještě. Asi je to smart. Protože za chvilku zapadá slunce. Kruci písek. Emil Hergo Donnerwetter. Prokletá mlha. Zajdeme ještě, počkat, nechám tady pušku. Zajdeme ještě pro to maso. Když už tak už, ale když už tak to uděláme pořádně. Too much stuff to carry. Já vím. Musíme tady zapomenout, jo? Nebudu tady zase rovnat půl hodiny, abych ji tady mohl položit jenom. Dobrý. Tak. Here we are again, ano. Doufám, že jste si užili ten výlet, lidi. Akční výlet, co? Akční výlet. Čekaj, kde jsou moje stopy? Mě jde moje stopy? Kudy jsem šel předtím? Jo. Jo. Tudy? Okej. Okay. Že to tak rychle zmizely ty mršiny? Awesome. Jenom tady necháme, kdybych potřeboval. Tři čárkou listov máme, to je docela solidní. Tak. Mám žině neucejtěj. Zasobovat se není vůbec špatné, jo, není no. V skutečnosti dobré. Takže ono jako to je přesně, tady ta hra není jako, ta hra je o přežití, že co si budeme povídat, takže to, že jsme schopni jako si udělat pohodlný ten explore, to je bonus, to není očekávaný, jak to bude vypadat, že? Zvlášť na Stalkera, no. Tak. Ty textury trošku vadí občas. Předpokládám, že přijde další insomnie, by the way. No, dropneme tady venku to maso do ledničky. Já si jednu u sebe ještě nechám. A dropneme tady i to syrový. Na budoucí úpravu. Přípravu, pardon. Počkat. To máme, ať to tady máme hezký, ne? No, mlha neustává. Tak jo, dobře. Nějaký typy a triky, co dělat, asi si rozděláme oheň. A uděláme si vodu ještě. Dobré ráno, Patapufe. A další den už ale, pokud nám nepřijde další blizzard teda, tak už fakt vyrazíme dál, jo? Přísám Bůh. Nejsem takový magor, abych vyrážel do blizzardu, to ne. Do neznámé oblasti. A necháme tady... Tohle to je zbytečně navíc. Jedno záložní maso, záložní šip, tady je spousta věcí jako, tady se fakt, když se sem vrátíme, tak jsme v pohodě úplně. Technicky za to já bych tady mohl nechat, já tady rozhodně nechám ty vlčí kůže, nechám tu ty králičí kůže, nechám tu většinu vnitřností a vezmu sebou fakt jenom tu medvědí kůže a tu srnčí, jelení. Přijde nejvíc ekologický. Zpracujeme ten šip zase, Blizzard in 3, 2, 1, ano. Přesně tak, no, něco takového čekám, trochu doufám, že to nepřijde, hele. Bychom mezi tím mohli udělat ale údržbu pušky. Ale zvládneš. Uděláme údržbu pušky, ať máme jistotu, že je v pohodě.
Unload a clean. Soba ne, seba ještě ne, hele, mám smůlu zatím na soba. Tady v tom playthrough jsem na soba ještě nerazil, já právě potřebuji ten baťoch z něj, fakt jako nutně. A zatím jsem měl smůlu, no. Že doufám, že... Já ti nevím, kde jsem to v té předchozí hře někde viděl. Kde já jsem to našel, ten sobí baťoch, jako. Vyložně někde na stromě. Nejsem si jistý, jestli v té době už jsem měl baťoch. To nevím. Pochybuji, že se mi to tady povede. Ale aspoň toho soba... Krása. Už bych fakt potřeboval. Aby mi to přidalo dalších 5 kg nosnosti. Tady vidíte, že já se do těch 45 jako chci vejít, no. A 40 je málo. A to mám naštěstí ten batoh z Eškenionu. Bonusový. Z toho zlatého dolu. No, co tady? To krásně vyjde, no. V skutečnosti. Co ta insomnie? 87%. To vypadá venku, je ta furt Glimmerfog? Jop. Možná by bylo na čase udělat si potom i ten čaj. Jep. Tak máme insomny, to znamená, že si uděláme čaj. To je, mimochodem, tady ta affliction je to, co vás nutí prozkoumat oblast a vypadnout zpátky do toho letiště, a kde se dá schovat pod zemí, a nebo prostě odsaď odejít, protože to může být fakt slušně řečeno rozesírač vašich plánů. Napijem se čajíku. Dostaneme spací benefit, což potřebujeme na léčení insomnie. 23 hodin tentokrát. No tak, co se dá dělat, no, tak jdem spát. Jsem v Eškenionu střetl troch, jako tři losy, ty bláho. Ano, rostou. To je semko, rostou, piš si. And that's a fact. Tak, dobře, dáme 4, uvidíme, jestli to bude potřeba. Banánovej, zdravím. Zdravím, pane Banánovej. Tak. Expired improved dress, což nám tolik nevadí. Ale jasná noc. Teď je jasná noc, tak doufám, že to vydrží do rána teda. Jo, to ještě nemůžu. Se napijem a asi dáme pastime, já už fakt nemám co dělat tady. Protože nemůžu craftit, nemůžu nic. Mohl bych si opnout, to nemůžu upravit, to třeba denní světlo. V tom případě musíme dát... Co, 2 hodinky pastimeu? Už teda fakt s ním to gamey venison. Protože za A se chci zbavit masa, ale nemůžu jíst vlčí maso, protože bych měl ty parazity, no, simple. Ještě dáme pastime. Tam jestli něho nezbývá. Dáme 2 hodiny spánku a budeme doufat, že počasí zůstane nějak rozumné. Jen co mě nějaký min fever, no, to je super, no. Přesně na ryby nebo někde zakempit. Co naděláš, jako? Jo, tak tady ten počas je takovej... Skvělej, to nemohu říct. Takže si dáme ještě pastime míček, protože už nemám co číst. OK. Jo, to beru. To beru. Tak, necháme to tady, ty zálohy. Víte co, toho králíka si vezmu. Co bude hodit. Tohle tady všechno necháváme, necháme tady i ty vnitřnosti, necháme tady všechno tohle. Dobře. Ale kontrola. Zbraně máme. Spacák máme, kotlík máme. Máme. Jdeme ven. Tak, teď se pokusíme dostat trochu dál, jo.
Tak, máme tu další den a znovu vyrážíme vstříc dobrodružství. Doufejme, že nám ho vlci neskazí. Když jako technicky za to oni jako nám docela posloužili. Nakonec. Jo, dobře. Hraje relativně mírná hudba. Já si vezmu pár větviček. Budu se tvářit, že všechno je v pořádku. Troufl bych si zakreslit mapu tady, pokud mi to živli dovolí. Dovolí mi to živli? Další břízka. Jsem zjistil, jak ten čas letí. Říkám, že si dokoukám o tebe toho ďatlova, co nedávno vyšel. Mám rozkoukané 3,5 roku. No, letí to, no. Já doufám, že toho obsahu budu produkovat víc, no, ale prostě fakt, tahle, já se lidi budu snažit dávat prostě víc obsahu všeho možného, ale jako... U fakt to úplně neslibuju, no. Protože na faktech mám určitou představu a chtěl bych se na nich dávat záležet a... Ale! Další chatička rybářská. Tak snad mi to prominete. No, výbordelně, takže tady máme další chatičku. Já jsem nakonec překvapivě s tím rozsvalem docela spokojený. Já jsem se toho hrozně bál, když jsem to jako dával dokupy, že to zas editu do té finální podoby na poslední chvíli dost. A nakonec samozřejmě jsou tam nějaký drobnosti, který bych... Ale chce upravil nějaký drobný chybičky, jsem se přeřekl třeba. Ale nakonec to vlastně nebylo tak špatný. Bych se poplácal po zádech. Hele, co to je, vlk další? Jep. Super. Těch jsme tu měli málo tudíž. No, ty ilumináti. Já na těma iluminátama pořád přemýšlím. Já si sice jakože dávám volno. Ale pořád přemýšlím nad tím, jak je pojmout, ještě mě právě čekají, já si myslím, že už tady ten týden má v plánu najít a ještě musím dělat jiné věci teď trochu. Ale až dodělám takový jako admin a řešení techniky a další věci něco na alchemistra, tak se vrhnu na dočítání, protože tady mám ještě minimálně 2 knížky, co na to chci přečíst. A od února to tu necháme. Už si chci zase sednout na pořádný psaní, no. Necháme to tady. Co? Tohle asi tak. Já už mám docela hodně těch hulíků. Tyko není nutný se tady schovávat totiž. Takže... Tam jsou 2 zase, kolik tady těch vlků bývá lidi. A kytely jsou tady taky. Taky dobrý. Mám kritiku k tomu videu trošku. No tak kritizuj, lovko, povídej. Uvídej, přeháněj. To já si rád poslechnu. Protože samozřejmě já jako vím, že tam... Jako je spousta věcí, co mě napadá ke kritice, a pak může být hromada věcí, které mě nenapadá. Takže já si rád poslechnu, z jaké kategorie to je. Trošku to ztrácelo vážnost, tak tě posměšky, tak jsem to ve videu, zabišlo se to bez toho, lebo fakt to bylo dokonalé. Hele, víš co, Olavko, ty myslíš, no, posměšky. Myslíš třeba tu bitvu mimozemšťana nebo takové věci? Upřímně, já jsem se rozhodl, já jsem na tě přemýšlel, víš, ohledně faktický prezentace a tak dál. Takový ty super neutrální prezentace. A já jsem dospěl k tomu, už já nevím, 2 fakta zpátky, že i kdybych to dělal tak, kdybych to dělal jakoby suše a bez toho, ta by to jako furt existovalo a řada lidí by to ocenila, ale zároveň pro spoustu lidí si myslím, že to dostává takovou jako ličtější, takový ličtější rozměr. Nebo jestli máš nějaký konkrétní lineu třeba, která si tam jako nevyhovovala nebo tak, já ti rozumím. Já jsem nad tím přemýšlel už tyjo 2 videa zpátky. A dospěl jsem k tomu, že v podstatě, i přesto, že jsem v řadě videí byl absolutně, a nemyslím si, že úplně dobrý projevem, ale jako mnohem
suší a objektivnější, tak lidem to bylo stejně jedno těm, jako který oponovali. Jo. A že pokud mě chtějí kritizovat za to, že se ušklíbávám, tak řeknu OK, dobře. Ale to je vaše kritika? Jo, jestli mi rozumíš. Že jsem nad tím přemýšlel a rozhodl jsem se brát to tak, že budu víc to jako dělat lidsky. Na úkor toho, že hold, tam budou nějaký emoce, což je to, co reálně táhne. No. Takže tak. Vím o tom, takhle. Tady to je něčím special místo, nebo jsem jdu zbytečně, uvidíme. Je to vypadá, že zbytečný, ale tamhle to by mohlo být zajímavé. Jo, to je vložně jenom, jo, okej, okay. Jdeme tady. Přemýšlel, napsal jsi to už do komentářů, Olavko? Já mám pocit, že jsem takovýhle komentář četl totiž. Že ty jsi to psal už do komentářů. Jsem na to chtěl odpovídat totiž. Na YouTube. No jo, tak tady to je slepý. No nebo. Ale mohli bychom tady zakreslit mapu. Počasí není špatný. Na to. Okay. Tamhle jsou nějaký věci, nebo co to je? Co nějaký bedny? Proč se toho jezera? Aha, tak to je Olavko, tak to nevím. Tak já mám pocit, že tam někdo něco takovýho psal, to znamená, že jste byli dva lidi do něco takovýho. Psali s těma ušklepkama přesně takhle, vidíš? Tak jsem si říkal, že to znělo jako podobně, jestli to nebylo ty. Okay. No. Víš, to nejlepší je, lidi, že jsme se dostali, to je to, co mě nejvíc baví asi. Že jsme se dostali do bodu, kdy spousta lidí mě kritizuje, že hodně mrkám. A to tak jenom sedíte a říkáte si, guys. Já asi nejsem schopný nastavit správný level mrkání na kameru. To je jedna z nevýhod, kterou se pořád ještě musím naučit. Mít optimální sekvenci mrkání. Dříve jsem děsil lidi nemrkáním, nyní znervózňuji lidi přílišným mrkáním. Jednou to vybalancuji na zenovou úroveň mrkání, na tu správnou frekvenci. Dlžka a forma splněná kvalitu dokumentárního filmu. Jo, tak jako... Jo, no. Hele, já nevím, jako kdyby to někdo chtěl, tak klidně, ale víš co. Jako je pravda, že na prima zoom zrovna by si něco takového bylo potřeba, protože ty věci, co oni tam vysílají často, to je děs, teda. To je děs běs. Říkají tomu dokumenty a to je tragédie. Takže ano. Troufl bych si ve vší aroganci říci, že by to mělo potenciál klidně být vysílání takovýhle televizi. Ale já si nemyslím, že je to formát, který oni by chtěli, víš. To by muselo být asi víc dramatický. A ona se mi chce nebo nechce, protože to je slepá. Působí to tak aspoň. Co studuje na průměrný přirozený počet mrkání? Nevím, zjistíme. Můžeme zjistit, ale. Pádu. Synchronizovat FPS kamery. Jako se závěrku, myslíš, až jak to dělají vrtulníky, když máš správnou závěrku, rychlost, tak to vypadá, že vrtule vrtulníku stojí. A velmi vzdělaný je zajíčci. Tady je zajíců, jako pravdou je, že toho jídla je tady dost, no, když člověk se prochází, akorát ta mapa je hrozně nehostinná. Ahoj kuci, vás nechám, ale jiskyně, vás nechám bejt. Dobré vědět. Zdá se, že bez kostí. Taková vykostěná jeskyně, to je něco pro mě. A uhlí tady. Brittle cave. OK. Oh. Dobře. Military code není lepší než to, co mám, ne?
Není lepší než Decent Expedition perka, podle mě. To mi dej, kámo. OK. OK. Ne, děkuju. Ha. To tady normálně nechám jako zálohu vyloženě. Se vším všudy. Ale vezmu si to uhlí. sníme, co sníme. Co sníme, nemůžeme jíst ještě Wolfa, že jo? Ne. Že sníme toho zajíce. Formát je přeci ok, ale upřímně Roswell není šokující. Šokující je dutá země a spojení s věci a spisovateli. Myslíš, že to je šokující, je to slovo? Ne, myslím, by to řada lidí použila. Je to zajímavý. Normálně jako pro nás, nemyslím, je to šokující. Vezmeme si nějaký uhlí ještě. Nebudu brát všechno, ale když už se táhnu přes celou mapu takhle. Nice. To asi taky necháme. To je docela dobře lokalizovaná jeskyně. Konej to na díl. Záleží, jak často se tady spawnujou ty zajíci. Nedaleko jsou vlci. Uvažuju, narazil jsem já někde vůbec na živýho Elena tady na té mapě. Pozdě, že ne, tudíž. To ten zajíc, nebo co to bylo? Čím tady vadí. No, zajíc. Hmm. Ahoj Veve, by člověk nevěřil, jak je těžké umět mrkat na kameru. Ano, hezký podvečer, Veve. Jo no. Evidentně tam je nějaká fine line, no. Já už beru jako vítězství, že jsem byl schopný zásadně zpomalit mluvu a zlepšit vyjadřování, jo. To je pro mě, já když se koukám na starý fakt, tak tam mi to přijde fakt nekoukatelný, upřímně. V důsledku vlastně jenom pár videí, které mi přijdou docela v pohodě. A i ta dětlová výprava. Laň! I ta dětlová výprava, která je jako je asi dobrá, tak furt já s ní jako nejsem úplně happy právě kvůli tomu vyjadřování. No. No, jelikož nepotřebujeme teď úplně nutně jídlo a tahat se z další kůží nechci. Tak Lang zatím necháme na pokoji. Hmm, to je zajímavá část mapy teda. A ty letěj, dobrý. Musím říct, že... Hmm. A proti vítr. Už to tady dlouho nebylo. To jsou ty vodopády, nevím, jestli má smysl k ním mít. Zkusíme to, když už jsme tady. To trochu prozkoumáme. Zatím dobrý, že led drží tam, kde jsme byli. Když se nepozná s králíkmi, tak ani nenarazíš. Jako pravda, že tady žít a pokud se tady spawnují lani, ideálně jelen, tak by to bylo super, no. Klidně ta jeskyně, kdybyste měli cabin fever, tak to by byla vhodná. Je to teda dost daleko, podobá ta insomnie, no. Ve chvíli, kdy vám dojde čaj, tak si myslím, že to bude problém. A čaj vám dojde. Pokud tady budete díl. No, to nevypadá úplně, že by tady cokoliv bylo. Takže já jenom přijdu, kdyby to náhodou bylo na zakreslení na mapu, ty vodopády, a jinak v podstatě vystřelím, protože to nevypadá úplně, že by to byla jeskyně nebo něco schovaného. Uvidíme. Podíváme se.
Nope. Trošku sprintuju, ale já to dělám kvůli tomu, že se sami stejně pohnu. Dokud je pěkný počasí, jak se hybu. Tak. Tohle potřebuje... OK. Pak se na to podívám. No, když si projekt 3D brýlí, když se člověk dal na víčka jakousi elektroniku, která donutila oko mrka střídavé, jak se zmaví jednotlivé těžké vidí v 3D knihy. Aha, zajímavý. Pro mě dosvěl byla nuda totální, úlet byla dutá země, každých 5 minut něco překvapivého. OK. No vidíš, tak pro některý lidi ten Roswell byl šokující. Když to je přesně o tom, že... Pro každýho podle toho, co se zajímal nebo nezajímal, no. Protože předpokládám, že vzhledem tomu, že ty otajněné materiály o Roswellu existují dlouho, tak někdo prostě musel udělat nějaký kvalitní ucelený dokument. Já jsem ho neviděl, ale někdo ho určitě udělal, aspoň v angličtině. Oj, laňko. Tak. Tamhle na té skále by se dalo mapovat dobře. Začíná vypadat dost divoce. Vlk, OK. Zkusíme se dostat na nějaký vantage point a nakreslit mapu další. Jako vlků tu mají přehršel, ne, že ne? Tamhle je vlastně celá skála, to není ten ostrov, nebo to je ten ostrov? To je ten ostrov, OK. Kde jsme byli, že jo, na tý chatce. Světlové výprava je video, u které mi spadlo až do kategorie, to se můžeš pustit před spaním. Protože jsem to viděl tolikrát, že mi to nezabraně usnout. Haha. Fakt? Ten šel, to je hustý. Ten co? Téma ze stera. Ha, co to vidí oko mé? Něco oranžového. Dobře, zakreslíme tady mapu. Odkud fane vítr? Tamhle teď se neschovám. To nevadí. Tak, super. Vidíte, že už to postupně krájíme zase zpátky pomaličku po lehoučku, ta mapa je fakt velká. Abych se potřeboval dostat tý stěně, no. Ale zároveň mě tam intriguje to něco oranžového. OK, jdeme. Tamhle jsou zase vlci, no tak budeme kličkovat mezi vlky. Pro mě bylo rozvělo to, že jsem si říkal, že zatím moc není. Prostě spadl nějaký divný balon, příjemné překvapení, že zatím toho tolik. Jo, jo, to si taky myslím, no, že ono... V podstatě totiž je zajímavý, že spousta lidí bere tu, jako skepticky smýšlejících, bere tu verzi o meteorologickém balonu jako tu správnou verzi. Hele, letadlo, to je. Ha. Což jako ano, byl tam balon, ale mně přišlo právě zajímavý, to co mi na rozvělu přišlo zajímavý je ta komplexní nezajímavost a vlastně zajímavost v té nemysteriózní části toho příběhu, no. Protože to vlastně krásně ilustrovalo, jak jsou věci složitý jenom proto, že jsme si je chtěli udělat složitý. Což je pro mě hrozně důležitý téma kvůli obecně konspiračním teoriím jako takovým, že? Se děje velmi často. Vypadá jako nějaká, co to je tam oranžovýho? Vrtulník? Fakt, že? Tady akorát nemáme pokrytý ty stěny úplně. A my si tam něco nebylo pěknýho. Až smokes. OK, tak pojď. Projdeme se spolu. K vrtulníku. Hm.
A další jeskyně, tady už si totiž říkám, že bych měl být velice na pozoru kvůli dalším medvědům a losům, že? To, že jsme zabili medvěda 3 dny zpátky na druhé straně mapy, vůbec nic neznamená pro tuhle část mapy. Tak, pojď. Ah, shit. OK. Tak to se mi hodně dlouho nestalo tohle. To jsem ho evidentně hodně dobře poranil tím šípem. A už jenom dorazil tím nožem. Cool. Dobře, konce schovám. Ahoj se, secret plese. Jakou si dáme sváčů, to jo. No si tuhle. To vlčí maso ještě jíst nemůžu. To mi bylo rozpěl to, že jsem si říkal, že... Jo, takhle. Překvapující v tom, jak snadno se z úplného ničeho udělá obrovský leta trvající hlavu bez jakýkoliv vítání opozice. Jo, Hlidore, to je pro mě něco jako bermudský trojuhelník, upřímně. To mělo podobný vibe, takový, tam musí něco být, a pak jenom, vážně? Vážně? Ježiš, jsme idioti. Myslím si, že to je docela zajímavý nosný prvek konspiračních teorií, no. Prostě příběhy. Vymyslete jakýkoliv příběh, ale jde to zhltnout, protože to je cool příběh. To je celý v podstatě. Tak to jsme toho našli hodně, alespoň jsme se ohřáli trochu, ne? Zatím můžu když tam vyspat, ne? Na vrtulníku. Třeba něco ještě v pilotní kabině. Co? Není. To nedá se odsaď? Byl dobrý takový vantage point, kdyby tady chodila nějaká hodně divá zvěř, co? Motherfucker. Ty vole, jau? Vážně? Holy shit. Na krku pokousanej, ty vole. Na hlavě pokousanej, no ten mi dal. A ještě se musím odezinfikovat pořádně, počkat. Já použiju tohle. Au. To bolelo. V obě dvě na zanícení rány. To si definitivně trfil, tak to, že, jak to, že přežil, nevím. Bylo to puškou a přežil to, nerozumím. Cool. Já... bych měl asi jít dál, když tak se sem vrátím, ale určitě víte, co určitě uděláme ještě. Já vím. Tohle určitě uděláme. Ty vole, ještě jsme dost daleko od toho letiště, upřímně. Tak tady to nevím, proč přežil, musel jsem ho fakt trefit hodně blbě. Jako kdybych o tom nemluvil, co? Že to je vyložit designovaný na to přežít. On nás musel stopovat kvůli tady tomu vlkovi. Hele, let's get the out of here. Tamhle je nějaký vantage point, pojďme dáme na ten vantage point. No zase proti větru, super. Já když tak v tom vrtulníku přespím, upřímně.
Jelen. Jako jelen je super, ale ne teď a ne tady. Že tady jsou jeleni, když tak. Hm? Byl to jelen, ne los, že jo? Kdyby to byl los, tak to bych potřeboval, ale tady to byl jelen podle mě. A vážně? Vážně? No já vím, proč se štáru tohle. Tady se dá jít? Proč se tady dá jít nahoře? Shit. Dobře. To není dobrý. A je to epický. Uznávám. Well? Hmm. Something woke you up. Co mě asi tak probudilo, ty vole? To je cool, upřímně. Jako je to děsivý jak svině, ale je to cool. No tak zkusíme usnout, no. Jako... Ty vole, mám insomnie už. 3 hodiny 50 ještě mám insomnie. OK, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Flamélie? Ne, to není flamélie. Jeskyně jsem tam neviděl, upřímně utečenci.
Shelter, tady to je můj shelter, kámo. To jsi nevěděl, že dneska spíš ve vrtulníku? Něco ti vadí? Na spadí ve vrtulníku? Víš to, jak to máš blbý. OK, to je asi jedno z nejzajímavějších míst, kde jsme zatím spali lidi, troufl bych si říct. Zraněný od vlka, ty vole. Insomnie z elektrický mlhy uprostřed divočiny. Jako, jsme tady, no. Tady je jeden safe house, tady je druhý safe house. Mohli bychom mluvit o tady té jeskyni, to je ještě dál než ten safe house, takže... Yeah. Cool. Jak jsme potkali toho prvního vlka, tam si říkal, že nějaká byla? Nemyslím si to. Nemyslím si, že bych ji viděl. Jediné, co už tady chybí, je tvé medvěd nebo los, jako upřímně. To je... 73. A... Tohle ještě, dobrý, to zvládnem. Don't worry. Akorát už tady nemám co dělat, můžu něco... Jak jsem na tom s lékařskými zásobama? Upřímně, jo, uděláme si jedny ty. Připravíme si obvazy pro jistotu. No, co se týče jídla. Máme burákový máslo a MRčko. 3 deci vody. Čaj a kafe. Jako... Bylo by fajn... Kdyby nebyl Blizzard. Já jsem se ještě nevyhýloval, hlavně to je to nejhorší. Já potřebuji mít full health čistě kvůli tomu, kdybych narazil na nějaký hnusný velký zvíře. Yeah. OK. Tak jo. Asi jdem pryč. Vzadu ve vrtulníku se spí líp, ale když letí, tak je to na pobliží. Neměl jsem ještě možnost spát vzadu ve vrtulníku. Vrtulníkem jsem letěl, ale... Nespal v něm. Ne? Kruci, nevadí. Mlha, jo? Dobře. Ty vole. Neprobádaná od vás oblast a mlha, jo? Je to jelen? Je to jelen. Ve skutečnosti by se nám docela hodil upřímně teďkon. Ale myslím, má smysl ho lovit tady v tom počasí. Bych měl pohnout řití upřímně spíš.
Co to slyším? Něco tu dejchá. Slyšíte to taky? Protože je tamhle. Ty vole, to může být jeskyně s medvědem, který spí. Let's get the fuck out of here. Nope. Tyhle, co kdyby se tam mohla zvedla? OK, OK. Má to být challenge. Darzy, ano, survival je o tom, jak dlouho vydržíš. Má to ještě story mod, ale... Ah, fuck. Tady nejsou stromy už. Buď se vrátím a půjdu směrem k medvědovi, anebo půjdu do prázdna. Má to ještě story mod, který je... Prostě má tam příběh, ale tady to je vyložené o tom, že prozkoumáváme tyto nové oblasti teda a je to o tom vydržet co nejdíl, ano. Já jsem si myslel, že tomu nikdy nedojde. OK, OK. Pokud jsem měl aspoň zhruba správný směr. Tamhle vidím strom, OK, tamhle je strom, dobrý. Dobrý. To je pařez, mám se dostat infarkt z pařezu teď. Proč ta mlha trvá tak dlouho? Teď se hlavně nesmím zatočit a zamotat zpátky. Shoot. No. Vím úplně přesně kam jdu a kde jsem. To je důležitý, že jo? Že Darzy, ta zajímavá výzva v tom je, že nezávisle na to, jak dlouho přežiješ a jak dobrou máš postavu, tak jak na tě zabiju, tak je hotovo. Proto je to lehce nervózní, jsem lehce nervózní. Zatím se mi podařilo přežít bez smrti. Ale teda tohle je hodně nepříjemný. Protože jsme úplně neprozkoumaný zóně, víš teďko, takže... Vzhledem tomu, že nemám full health, tak každý encounter může být smrtící, jo. OK, OK, pamatujeme si nějaký... Tady je to, takže jsme... kde můžeme být? Ta oblast je moc velká na to, aby se to člověk kreslil. A kreslit mapa se dá bohužel jenom mimo mlhu, no. No
Ono se ze smrti přežívá těžko. No tak víš, jak to myslím. Nemáš prostě safe, jakože. Trádí a dadá, hotovo. Myslím, že ale některý lidi říkali, že to dělají tak, že... Kdyby měli umřít, tak loadnou safe a to mi přijde cheat. Ale dovolí mi to. Dovolí, co? Shit, shit, shit. Oh, dobrý, v pohodě. Tak jo, tak jdem dál. Nemyslím to letiště, že ne? Možná jsem měl jít vyloženě podél stěny kvůli jeskyním potenciálním. Na druhou stranu možná radši ne, ale zajít. Čo zajít si? Aspoň něco, ty. No, tak tohle je teda... Že by? Ne. Mi zdálo. Fuck. Ano, to je můj cíl. Kill 'em all. Všechny větvičky chci dostat. Ty vás hlavně nesmí obloukem vrátit zpátky, pro boha. Pokračuji zhruba stejným směrem, Patriku. Tady se to svažuje, že technicky vzato, a, ok, tady jsou útesy, dobrý. Že tudy. Už se to zvedá trochu, nebo se mi to zdá? Já už se to zvedá trochu. Dobrý. Není tady to náhodou? Ta zkratka? Nedošel jsem až k té zkratce? Tyhle, že to je ta zkratka? Kterou jsem vyšel poprvý. Nebo ne? Jeskyně. Dobrý. Ach, nebo žáku.
Asi jo. Asi máš pravdu, Luko, to byli to králíci. No, jako já si myslím, že to je ta zkratka. Tady to jsme ušli v té mlze, by the way, jo? Aspoň, že ten směr byl zhruba správnej, teda no, jsem se trošku bál, že se začnu stáčet zpět. Ok, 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 dobrý, hele, už se to protrhává. Aspoň víme, že po cestě tady je jeskyně. A podle mě tady, když se dá tady nahoru, tak to je ta zkratka, kterou jsme šli ten první explore den. Tak Josefe, dobře. Co jsem řekl, Josefe, loko tam? Tak Josefe. Dobře. No, nevím proč. Ale poslouchat, dejchat toho medvěda v té mlze bylo zajímavě děsivé. Počkat, je to ono, že jo? Já myslím, že ano. Tak půjdem tudy. Mělo by to být ono. Jo, ty půjdem tudy. Tak. Tamhle je furt ten ostrov. Mohli bychom... Asi si dáme trošičku pauzu na základně, no. A pak máme ještě možnost furt... Hele, tamhle ten... Nemyslíte protější břeh nebo ostrov? Ne, to je vlastně... Ježišmar, držme se stromu hlavně. Tady jsou rozhodně místa, které pak ještě stojí za průzkum, protože máme tam jedno jezero s vrakem letadla nebo vrtulníku, pak tam bylo to letadlo uvězněné v ledu. Pak bylo další nějaká věc uprostřed jezera viditelná. Několik věcí, co jsme ještě rozhodně neviděli. Kus posed a tak. Jo, tam už je plot, myslím, že jdu správně. Bílá tato, bílá tma vyloženě. Tady to místo. Normální mlha je nuda. No počkej, mne se nám to střídalo, nejdřív byla ta elektrizující mlha, dneska byla normální mlha, teda musím... To je to chvilku znělo jak letadlo. Ale asi jenom zvuky... Větru, na které nejsme zvyklí. Ty vole, jsme tady lidi. Vyšlo to. Dobrý. Samozřejmě se nabízí otázka. Chodí medvěd na letiště? Main hangar. Vlci určitě, ale co medvěd? Těžko říct. No. Dobře. Tady jsou naše schované věci. Já jsem s dovolením. Ještě odhodím ty kůže, které se mají sušit. To s tím se táhnu celou dobu. Místa je tady dost na tohle. Tak. No ale tady jenom tu cured gut, no hold, se nedá nic dělat, ale já jsem jich nechtěl tak hodně. Máme tady docela hodně různých nástrojů, nářadí a všeho možného na to, abychom byli schopni craftit následně v podzemí, ale... Co jídlo, tyjo? Nechal jsem jeden venku nějaký jídlo? Koukám, že moc ne, tyjo. Že budem trošičku plejtvat, koukám. No. S tím se asi trochu počítalo, ale bomba to není. Možná bych měl rovnou jít vyřešit něco slovem. Vyložit uhlí, děkuju. Vyložit uhlí... Asi to můžem udělat tady, to je pravda. Dobrý den. Asi to můžem udělat tady, protože... To se pak odnosí dolů, že jo. Takže...
Máme hromadu uhlí, dobře. Vše má hlad, to znamená, že dojedeme tady ten i game den, lidi. A to bude pro dnešek z Long Darku stačit. Nicméně. Dáme, máš jo, co máš? Asi s ním to burákový máslo, ať mám klid ohledně jídla. Pak budu řešit další věci. Stejně máš 46%, no. 46, no. Už jsou samý zálohy tohle. To není úplně skvělý. Takže si dáme to burákový máslo, no. Už jsi umřel? Ne, neumřel jsem, všechno je v úplném pořádku. Proč jsi neumřel? Mě by bavilo, kdybys trošku umíral. A umíral jsi aspoň trošku? Neumíral jsem, dostal jsem na držku od vlku a pak jsem byl v mlze ztracený. Medvídka jsem naštěstí, myslím si, že jsem se mu vyhrnul, no, tak jako. Já bych třeba chtěla vidět, jak tě totálně roztrhá medvěd. Chceš vyložit tak přející, přející láska, ale ne? Jenom tak jako do... dvou třetin. Do dvou třetin. Jako abys přežil. Jo. Ale aby ti to trvalo dlouho se potavit. To je milý. To je o tebe hezký, že mi to přeješ takhle, no. Já jsem přející port. Ano. Já vím. To je hezké. Já se tady jenom prohlídnu okolí, který jsme ještě neprohlídli, jestli tady náhodou je něco cool. Je buta. Je tady spousta dřeva. Je černá. Je, to je to, co jsi měla, ne? Ne, není. Tak je podobná hodně. Je to o třídu lepší. Ženy, chtějí nás jen vidět padnout pro zábavu. Já nevím, jestli ženy, ale Míša jo. Hromada dřeva, hromada dřeva. Dáváš mi botu na hlavu? Je to to, co si myslím, že se děje? A dostávám za to něco, nebo? Dostala jsem za to úplně hl a zaplatila jsem za to fakt hodně. Aha, no tak to se vyplatí, jako reklama rozhodně. To si nekupujte, to je drahý. Tak to je super, no, dobrý doporučení, co tam máme dál? Kde se žene maso, je, myslím, se ptám. Já se projdu ještě tady ten vrtulník. Doporučení do Fashion Areny nejezděte, to tam hrozně otravný, hnusný a vůbec nejezděte nakupovat, je to hrozně depresivní. Aha, bylo hodně lidí? Ne, bylo tam málo lidí a přesto to bylo depresivní. Tady už jsem byl. A protivný a už. Aha. Dobře. Tak to je fajn. Ne, když hraju. Tady to jsme tady proskumávali lidi asi, jo co? Neproskumávali, no tak vydá. Harvest bota bude kůže na opravdu, pravda, že jo? Prince člověka napadne, dali se nevíc. Tam necháme, šíp jsem si vzal. Jako pochybuji, že to bude nějaký jídlo, ale kdyby náhodou, tak... Že my jsme tady jenom prošli, že jo, předtím. Koukám, co jsem tady přehlíd ještě. Ty bedny můžeme rozmlátit, třeba v nich pak něco bude. Jo, tady byla hromada věcí. Ne, děkuju. Tady spíš tak jako nějaký... Jako, necháme to tady zatím. Víte co, já se radši vezmu, ať to tady nezůstane blbě. Tak, to se dá všechno nařezat, pak co tady je? Uvnitř jsem byl, ne, u toho vrtulníku. Aha, tak nebyl. Evidentně. Jsem si některé věci nechal na později. Upřímně nějaký... nějaká tyčinka nebo něco, než mi začnu znovu lovit, by se hodili, no. Nevypadá to úplně. No, že to nad náma otevřít nejde. To jo, počká, tu pilota je. No, výborně. Tak to je docela lifesaver. Tady nic, co? Ne. Nic. To je jenom nějaký motor. Dobře, a letadlo jsem prolezl.
Auto jsem prolez, když jsem sem přišel poprvý, ne? Tam jsem se možná schoval, když mě pronásledovali ty vlci, ale... Možná jsem tomu nevěnoval takovou pozornost, tak se radši ještě rychle mrknem. Neprolez. Nope. Nákladový prostor ignoruješ, Jasen? Jaký nákladový prostor? Jako letadel, nebo? Letadlo máme nákladový prostor? To je stejný jako auta a kufr, ne? Selek. Jo, tenhle. Playpoint. Hm. To jsem rád, že jsem ho neignoroval. Jo, on je všude, hm? Tak to jsem nevěděl, no. To jsem myslel i tam, když jsme byli u toho rozbitýho vrtulníku. Hm, to jsou bohatý zásoby v tom. Se vyloženě vyplácí průhledal. Bomba. Nic. Taky jsem tam nic nenašel, jo. To je super. No. Teď mi řekněte, že nejdem nějaký jídlo, jako. Ví to někdo? Protože já ne. Aha, OK, už to vidím. Zavří oči. To jsem nechtěl udělat. Zapomněl, že nemám vodu. No dobře, tak to mi chvilku pomůže přežít. Je jich tady víc. Protože jediný, co už tady se občas objevil vlk, ale... To mi úplně nepomůže z dlouhodobého hlediska. Já vím, já se omlouvám, ale je to o přežití tady, jo, je to o přežití. Zase přijde mlha, no. Jo, je to otázka času, no. To jsou ale zajímavé věci v tom nákladovém prostoru, no. Máme další ušák, ale... Nevím, jestli se mi chce chytit až k němu kvůli... A asi chce, jo. Přímě. A pak člověk přežije noc a najednou je rád, že má to maso. Jelena bych samozřejmě uvítal víc, ale naposledy toho, kterýho jsem viděl, ten byl v lokalitě. Tam je ještě budka, kterou jsme neprozkoumali pak. Vzal kámen, kruci. No, nevadí. To uděláme pod tady tím způsobem. Nějak mi to nejde na ty zajíce tím lukem. Nějak mi to nejde. Vždycky nechám zbytečně dlouho natažený a... natáhnu... střílený. Tak, tak to má vypadat. OK, tamhle ještě nějaká zřícenina. Co tady? Wow. OK. Je, a mlha je tady, super, super. To jsme všichni chtěli. Fuck, zpátky. Ah. To nám chybělo jediný. To bude dobrý zakončení dne.
OK. Tak to odnesem dolů, ne? Feels like a lot of gear. Yep, it's a lot of gear. Proletíme se, to úplně nevím, hele. Vím, že tady funguje to světlo dole. Jep, funguje to. No tak lidi, takhle to tady zhruba bude vypadat. Je tady jeden pong, je co? Takže. Sem kůže. Sem další věci. Pačelo si zatím nechám. Trošku se tady zutulníme, jo? Tak. Dobře, to už tady připravujeme na long run trošku, aby bylo jasný. Pušku zatím. Pořád jsem přitížený? Asi z únavy, co? To je v pohodě. Máme vlastně ty, máme vlastně ty mršany. Tady tady musím vzdělat. Budu je vzdělávat tady? Se nejsem jistý, asi jo. Můžeš tam vlézt do letadla? Do letadla vlézt můžeš, teď to, co si můžete všimnout, je, že my se snažíme schovat před tím Insomniaris, tím, že budeme pod zemí, to je ta pointa. Teď nasbíráme ty věci, co patří vyloženě dolů. A tohle, tohle tu teď necháme asi, tohle dáme dolů. Tohle dáme sem. Jako zálohu, tohle taky. Taky. Kanister vezmem dolů. Dolů. Záloha. Dolů. Dolů. OK. Zajícovražda, no několik zajícovražd upřímně. No, tak to je lidi poslední asi, co tady zvládneme teďko. Takže si to tady připravíme na delší přežití. Dropneme tady ten leten. Dropneme tady to oblečení a ještě něco. Toho oblečení. A dropneme tu pilku a kladivo, kanistr a olej a brusek. Might have to drop some gear.
No tady to trošku rozdělat, abychom to měli pořádek. Pak je potřeba udělat ještě vodu teda, aby bylo jasný, jo, voda tady není ještě, to je chyba. A to pak udělám asi venku, mám pocit. Proč tady to vždycky funguje takhle hloupě? To je asi teď jedno. OK. To by šlo. Měli jsme toho ještě mnohem víc na to? Já si myslím, že ne. A ty prášky jsem tady chtěl jen nechat, ne? To by šlo. Samozřejmě nevíme, jak dlouho to bude trvat. A zároveň nevím, jestli můžu tady vařit, že jo? Můžu. A... charcoal. Jo, to uhlí jsem vzal, takže ho můžu vyhodit tady. Jo. No věda. Si myslím, že co se uhlí týče, jsme na tom dobře. Ty bláho. Ten kanistr, ano, přesně, olovku, petrolej do lampy. Do lampy. Trochu utřít prach, koberec vymalovat, bude to pěkný hangár. Skutku. Jsme právě už byli Adélo v letadle, ahoj mimochodem. Dokonce jsme spali ve vrtulníku jednu noc, to bylo docela creepy. Potom co mě trochu potrhli vlci. A takhle. Až tady necháme ten firelock, ten je na roztopení pak. Až to bude potřeba s tím. Až budeme pracovat na peci teda. OK, co potřebujeme? Potřebujeme vodu. A ty zajíce zpracovat. Zatím litr vody. To je kolik? 40 minut. Jsem nechtěl. Ano, jsem Stefane, je to zajímavé. Je to zajímavé, jaké vlastnosti má. Co 4 minut. OK, voda vyřešená. Aspoň jako základ. Poslední, co je potřeba vyřešit, to maso. A jsme relativně... tuhle tu chvíli... z toho nejhoršího venku. Tak jurt? Jo, tak jurt. To máme na luk potom. 2 minuty, to docela dobře vyjde tady to všechno. Reclined wood ještě. Pojď. Tři minuty. 24 minut. My tu noc přežijem. Aspoň to tak vypadá zatím. Což jako teďko nejdůležitý, protože jakmile to dopeču, tak to zabalíme dneska. Jo, já smrdím, protože mám tolik věcí. Jo, ještě mám syrový maso vlastně, pravda. 19 minut. Proč ne? Práž už to zaslo, co? Zase mi to? Ne, furt to svítí. A poslední maso. Jedna minu dám ještě jednu vodu a to je všechno pro dnešek. Huh. OK. Asi 4 minut, to vyjde úplně akorát, to jo. Huh.
Je to tam. Je to tam, lidi. Máme tady hromadu uhlí, sušej se nám tady kůže. Další kůže máme ready, suší se medvědí, suší se jelení. Máme tady pušky, jídlo, vybavení, nářadí. A jsme schopni přežít do dalšího dne. To si myslím, že je dobrý způsob, dobrý místo, kde to ukončit. Tak. Tak jo. Má jako v pytli, s tím se počítalo. Takže přátelé, já vám mnohokrát děkuji, že jste dorazili na dnešní stream. Bylo to aspoň pro mě zajímavé, doufám, že pro vás také trochu. S tím, že samozřejmě se můžete těšit na zvědátory, až je nastříhám zítra a tak dál, to všechno bude pokračovat. Jak jsem říkal, uděláme i nějaký zpětně stream na nějakou k videu toho rozvelu, něco jako director's commentary, to mám pořád v plánu, to jsem nezahodil. Dám když tak echo. Není to nějaký life changer, ne. Není to life changer. S tím, že ještě připomínám, že patroni s týrem $10 vejš mají teďkon zpřístupněný scénář na Patreonu. Aby si ho pořádně prošli a krásně ho prolezli a skritizovali. A my se uvidíme dost možná ještě dnes. Protože jsme si dneska dali Long Darku plnou náruč. A to, co ještě dáme dneska, bude nějaké vovko večer. Takže když tak se ještě uvidíme. Romane, ahoj, 9měsíční resub, díky moc. Ahoj, to jsem přišel pozdě, tak s předplatným můžu alespoň rozloučit. Ano, to je hezké od tebe. Díky moc. Tak jo. Já aspoň tu postavu, hele, dostanu na světlo, anebo ne. Co? Rozloučíme se ve tmě? Tak se rozloučíme ve tmě. Já ho tady nechám ve tmě. Tak jo, lidi, mějte se, když tak se ještě uvidíme, někam vás někam přepošlu, jo? Hezký večer. A ještě se uvidíme, jo? Nazdar.